Krásný den, milí příznivci skutečného života. Opět vás vítám v našem vysílání. Po nějaké době jsem opět tu a mám tu svého dalšího skvělého hosta. Ale ještě než ho pustím ke slovu, tak bych vás chtěla poprosit, pokud budete mít během vysílání jakékoliv dotazy, připomínky nebo vás něco napadne z vlastního života, tak budeme moc rádi, když nám je napíšete do komentářů. My se tím samozřejmě budeme zabývat během našeho povídání. No a samozřejmě, pokud se vám naše povídání bude líbit, tak budeme rádi, když nám pod něj dáte takový ten like nebo dáte odběr našeho vysílání, případně ho budete sdílet, tak to budeme velice potěšeni. A teď už bych představila našeho dnešního hosta. Je to krásná dáma, Světlana Čiberová, je to celostní intuitivní vizážistka. Světlano, já tě vítám ve vysílání. Děkuju, ahoj a vítám hosty, teda hosty, posluchače. Posluchače a sebe jako hosta, a hlavně jestli máme nějaké posluchače. A děkuju za pozvání. A takové díly. Jsi taková víla, ještě bych chtěla říct na začátek, jo? Jak tě vnímám já, tak jsem říkala, takové pozvání od víly, to se hned tak nevidí. Ježiš, to je perfektní, já jsem totiž jako víla hodně dlouho nepůsobila ve svém životě. Já jsem byla vždycky, když to tak zhodnotím zpětně, spíš jako v těch mužských energiích a necítila jsem se moc žensky a ani jsem se tak neprezentovala, ale teď teda s určitým věkem to opravdu přišlo a jsem sama jako ráda, protože teď se cítím mnohem líp a pokud jako působím jak víla nebo étericky, to je úplně úžasný, to je úplně pravý opak, jak jsem to měla dřív, tak to je úplně perfektní. To ti děkuju. Ráda se děje. A já bych se ještě zeptala, Světlano, ty se tedy zabýváš tím, jak lidé působí na druhé, vlastně co ze sebe vyzařují, nejenom takové ty klasické klišé, jakože prostě účes, oblečení, značka, nebo prostě nějaké ty doplňky a tak dále, to už samo o sobě působí, ale víme, co z nás vyzařuje, takové to podprahové vnímání, tak to je vlastně tvoje taková životní, řekla bych, životní poslání, ale my se dnes budeme bavit spíš o tom, jaké jsi měla třeba touhy, a přání dříve, jestli jsi to takhle přála, jestli jsi to tak očekávala, že se ti to takhle splní, nebo to tak vyplynulo samo ze života? No, to je těžká otázka, protože já, když jsem si zavzpomínala na svůj věk, takový ten věk, kdy se máme rozhodovat, co budeme teda v životě dělat, jo, tak já jsem nevěděla samozřejmě vůbec nic. Nějaký ve 14, 15 letech, když se tě někdo zeptá, čím chceš být, tak já jsem teda fakt nevěděla, jako čím chci být. Já jsem hlavně vůbec nevěděla, proč jsem tady, že na tom světě, na to, abych věděla, čím tady chci být. Takže ono to tak vyplynulo jako samo. Jo? Já jsem v tomhletom svém raném vývoji byla ten typ člověka nerozhodného, který ho, když někam postaví, tak tam je. A když mu řekne, co má dělat, tak to dělá. Jo? Ale jako žádná moje svobodná vůle nebo moje touhy, to jsem objevovala až v hodně zralém věku. Takže to vůbec, jako tam žádný takovýhle záměr nebyl. Spíš jsem se vnímala spíš sama sebe jako harmonizátorka, bych to nazvala, jo? Že kamkoliv jsem přišla, tak jsem prostě vnímala, co je v disharmonii. A bylo vcelku jedno, jestli to je vzhled člověka nebo prostředí, nebo vůně, na ty jsem byla vždycky od malička extrémně háklivá. A zrovna se včerejškem se mi váže velmi zajímavá zkušenost, zase nová taková, jako, nebo ne nová, ale zase se mi jako obnovilo něco, co jsem znala i v tom dětství, že se ti objeví vůně, kterou znáš, důvěrně ji znáš. Nikde není v tom prostoru, prostě nikde není, kde se pohybuješ, ale ty ji přesně cítíš. Jo? A nemůžeš ji zařadit. Víš, že se to váže k nějaké minulosti, že je jako milá, něžná, něco jako kdyby smíchala vanilku s jasmínem, jo? Něco takhle jemného. A prostě a nevíš, kam to zařadit. A furt kolem tebe chodí, ať se pohybuješ kdekoliv po domě nebo venku, tak ji pořád cítíš. Jo? Takže to jsou takový silný věmy, který teď v poslední době chodí, asi si myslím, že většině lidí, že teď je doba, kdy se dějou jako velký věci. Jo? Takže s tím jsem vždycky byla jako spojená, jo? Že jsem prostě vnímala disharmonii a i ty vůně v tom hrály tu roli, protože každá domácnost, každý prostor má svoji vůni a pokud nám teda nesedí, jo, tak máme pocit, že se tam udusíme. Jo? Čím je člověk citlivější, tím hůř to snáší. A tady ti rozum nepomůže. Prostě pracují všechny ty intuitivní věci a nedá se to vydržet, jako musí tam člověk opravdu zapojit všechny možný jako páky, který má, ale někdy je to opravdu náročný. No? A vybaví se u toho spousta prostě vzpomínek, ani to nemusí být z tohohle života.
To tě naprosto chápu, já to mám úplně stejně. Já se vždycky tím hrozně bavím, když někam vejdu, tak vlastně jakou vůní, tak z toho jde vlastně celá ta energie. Mám to úplně stejně jako ty. A jak to je, co to vypovídá o lidech, třeba jaké vůně jim jsou příjemné? Třeba já miluju levanduly, miluju švestku, miluju vlastně tady ten jasmín, co jsi zmínila. Takže vypovídá to něco i o lidech toto? Jako vůně určitě. Vem si jenom, jak třeba některé ty národy využívají vůně, třeba arabský národy, že používají ty kořeněný silný vůně, který v podstatě jako kdyby přetlučou tu osobnost toho člověka, ale zároveň jsou neuvěřitelně magický. Ono tě to úplně vcucává, že jo, ta vůně. Jako je to neuvěřitelný. Takže samozřejmě podle toho, jakou vůni volíme, se dá taky podívat na charakter člověka, že na to, jaký má priority, co je vlastně tím cílem jeho života. Takže i podle té vůně to je. A samozřejmě i podle toho, co mu voní nebo nevoní. Že jo? To je stejný, jako když si vybíráš barvy oblečení, jo? Tak je to prakticky podobný, že buď něco, když něco miluju a něco nesnáším, tak to je jako když rozhýbeš kyvadlo a jde to od strany ke straně. Tak to není úplně ideální řešení, vždycky je skvělý, když je to někde uprostřed, když se to sejde, že jo? Když si dokážeme ze všeho vzít to nejlepší a udělat z toho ten zlatý střed, což je tak někdy nadlidský úkol, jo? Ale je to tak podobný, takže když si vybíráme určitý druhý vůní, tak buď to pro nás může být forma terapie, jakože se tím fakt jako léčíme, těmi vůněmi, samozřejmě pokud jsou teda přírodní, o tom asi není pochyb, jako když jsou to syntetický vůně, tak ty nás spíš můžou poškodit, než nám pomoct. A zároveň, jako když je tam nějaký odpor k nějaké vůni, k nějakému typu vůně, tak to zase svědčí o tom, kde většinou máme nějaký zásek. A do toho se dá podívat. Když si třeba řekla levandule, tak jsem hned vybavila spousta mých klientek a známých, kteří třeba levanduly úplně jako nesnáší. Já člověk by řekl taková základní bylina, že jako je prostě základ všeho, ale týká se opravdu jako hluboké ženskosti, jo, a spirituality. Takže ona může otvírat jako takový kanály, že to někdo je, že to může být k neunesení pro někoho. Mm-hmm. A stejně tak je vlastně vůně osobní. Ono se říká, nebo já teď nevím, kdo to řekl, mám pocit Helena Máslová nebo někdo takový, že vlastně žena, když si vybírá svého partnera, toho svého samečka v uvozovkách, tak vlastně ona si ho očichává. A je to pravda, protože já třeba, mě partner musí vonět ne tím, že se navoní kolínskou, to jako samozřejmě se dá, že? Ale mě musí vonět, i když je třeba spocený, nebo když zrovna není, jo, jako v komfortním jako stavu, tak pokud by mi tohle vadilo, tak asi vůbec toho člověka nemůžu mít vedle sebe, jo? A říká se, že třeba antikoncepce v nás tady tohleto jako kdyby blázní, že my nevíme, co nám teda vlastně voní a co nevoní. A že ženy, které si třeba vybrali svého partnera v době, kdy brali antikoncepci, tak když ji třeba pak přestali brát kvůli tomu, že chtěli otěhotnět, tak najednou zjistili, že vlastně tam nemají k tomu partnerovi něco. Něco jim tam najednou začalo chybět, jo? To je jakože sebeuvědomění obrovský tady tohle, jo? Jakože asi možná na tom fakt něco bude. To je přesný, no, protože ono, když vezmeš princip antikoncepce, tak ona nás vlastně, ona nám vypne ten cyklus. A my, jak máme takový to vlnobytí ženy, že jo, že lítáme nahoru, nahoru, dolů, fakt jak vlny, tak teď se to vypne a je to, jak když seš někde na intenzivní péči a vypne se ten puls, jo, a je ta rovná čára. Takže je to takový, mně to přijde až jako nudný, jo, že tam nejsou takový ty zdravý výkyvy ženský. A samozřejmě to vnímání se taky vypíná, že? Protože tam je úplně jiná chemie v tom těle. Já právě si nejsem úplně jistá, jestli to byla Helena Máslová nebo Jana Radová, některá z nich to prohlásila tak hezky, že když si vybereme toho partnera, právě když bereme tu antikoncepci a pak to vysadíme, tak zjistíme, že jsme s úplným debilem. Jako. Už to řeknu natvrdo. A to si neberte osobně, jo, ale ano. Že to tak jako fakt může být. Já to dávám ráda jako příklad právě na seminářích, jo, v tom tom intimním prostředí, že aby si to ženy uvědomily, že to je velká věc, jo, že když se bere antikoncepce, tak není dobré si vybírat partnera. To chce vysadit, aspoň teda nějaký pátek jako být bez toho, aby se to tělo pročistilo, aby se zostřili smysly a byli jsme víc při smyslech, když se to řekne úplně jako do detailu. Takže to si myslím, že je důležitá věc. No. To se tam se dějou jako velký věc. No a ještě, jak jsi mluvila o tom potu, tak to je taky jasný, že jo? Protože když mi nevoní pot jako mého partnera, tak
to je konečná. Že jo? To říká, často zdůrazňuje Vojtěch Lus, terapeut, že když nám nevoní pohlaví, že jo, toho druhého, tak jako, co tam budeš dělat? Budeš tam potom... jako s odporem, nebo jako co? A ono je to v dnešní době takový těžký, protože máme spoustu těch jako kdyby masek na sobě, že jo? Ať už je to obličej, že ženy si namalují na sebe někoho jiného. Ať už si dávají prostě umělé nehty, ať už dělají cokoliv, no teď už ani nemluvím o těch všelijakých operacích, o těch zásadních zásazích, ale mě třeba hodně na ženách upoutá obočí, nevím, jak to máš ty, ale fascinuje mě, jak spoustu žen si to obočí vytrhá a dá, namaluje si ho úplně někde jinde, než kde jim roste. Proč to tak dělají, nebo oni si to, jako já si těžně nedovedu představit, že bych ho měla jinde, to bych asi vypadala úplně jinak. A ono to může rozjasnit. No. To bych netvrdila, že nakreslit to oči někde jinde, rozjasní tvář. To by tam musely být velký disharmonie, aby se to jako překreslením zlepšilo, jo, nějak, nebo jako výrazným přetvarováním. No to si zase trefila hřebíček na hlavičku. No, na to já mám právě na semináři jednu samostatnou kapitolu na obočí, protože to je nejdůležitější linie v obličeji. Naprosto nejdůležitější. A podle orientální diagnostiky je to linie komunikace, takže to už je jasný, že? Linie naší životní energie, takže podle obočí se dá, podle stavu obočí se dá přečíst, jakou máme životní energii, v jaký energii jsme se narodili, kam to bude směřovat v životě. Samozřejmě mluvím o nepříliš upraveném obočí nebo ideálně přírodním obočí, tam se to čte nejlíp. Ale pokud si žena obočí vytrhá, bohužel se to už začíná týkat i některých mužů, že příliš tvarují obočí a ztrácejí vlastně mužnou sílu, jo, a svoji vlastní energii. Tak na to bych byla fakt opatrná, takže pokud si žena vytrhá obočí a nakreslí ho někde úplně jinde, tak je to pro mě stejný signál, jako kdyby řekla, že nechce žít tenhle život, jaký žije. A velmi často si všimně, že se ženy utrhávají ty špičky, když jim roste obočí krásně do špičky. Mě teda ta symbolika obočí nesmírně baví. Jo? Že tady máš zrození na začátku, že podle té hustoty se pozná, jak jsme se teda narodili, jestli v plné síle, nebo byl někdo v inkubátoru, jo? To se může stát. Jo? Že když je slabší, tak to většinou bývá těžší to narození. Ale většinou máme hustý začátek a pak se to začne stenčovat. Logicky 2/3 života jdou nahoru, energeticky do té špičky, do toho vrcholu a 1/3 klesá. Že jo? To je naprosto přirozený v tom životě. A spousta žen řekne, já ty špičky nesnáším, tak si to urve. A když se zeptáme třeba, jaký má životní nějaký cíl nebo vizi, nebo co by v životě chtěla, tak neví. Jo? A to je velmi často právě proto, že jsme si vytrhli vlastně tu špičku toho života, jo? To energetický bod nejsilnější. No mě by ještě zajímalo, Světlanko, prosím tě, když třeba těm ženám začne to obočí samo vypadávat v určitým věku, protože je pravda, že jako trošku stane se Říjme. To. To je jako málo něčeho, nějakých hormonů už, anebo prostě dá se to nějak řešit? Hele, podle té diagnostiky, což mě hodně oslovilo, se to týká tvořivosti. Že když právě netvoříme v tom životě to, co bychom tvořit měli, to znamená, že nás ten život a ta tvorba, to, co děláme, naplňuje opravdu štěstím a blažeností, tak přicházíme o tu sílu. No. Samozřejmě nejsou to žádný univerzální pravidla, je to jen tak jako, že nátisk, jak by to mohlo být. Jo? Tak samozřejmě je tam spoustu jiných faktorů. Já jsem se třeba narodila s velmi slabým obočím, nebo slabým, jako bylo širší, ale skoro neviditelný, jako hodně světlý obočí. A časem to taky tak jako se zjemňuje a ono, když ho trháme, tak samozřejmě přestává růst. Jo? Takže vždycky je potřeba rozmyslet teda, co se sebou budu dělat, protože i dokonce podle lunárního kalendáře jsou 2 dny v roce, kdy když vytrháš chloubky na těle, včetně obočí, tak už to nedoroste. Což může být výhoda na některých místech. Ale když se blbě trefíš, jo? Já jsem měla klientku, který bylo 17 let a vytrhala si půlku obočí, a už jí nikdy nedorostlo. To jsou věci, to si musíme dát pozor teda, musíme si dát podvení do kalendáře. To bych řekla, to asi dát pozor. My měli takový kalendáře vycházet, já vím, že je krásná paní, třeba například, ano, že jsou, ale jako úplně jsem nevěděla, že to až takhle jak může, jo? Jako, že fakt, že to nenaroste. No a tam to zrovna v té krásné paní bývalo napsaný, že ono se to střídá v té fázi měsíce, takže se nedá říct přesně, jsou to tyhle ty 2 dny a že to bude každý rok stejný, to nebude. Jo? Že, hele, tady nám pochoduje beruška po kytičce, vidíš, jaro v plném proudu. Přišla nás pozdravit, to je krásný. Já tady mám pozdravy už od našich
posluchaček, divaček. Tak první nás tady pozdravila Jarmila Trojanová z Vysočiny, takže zdravíme taky na Vysočinu. A pak tady máme Markétu Sodomkovou, že nás ráda poslouchá a hned tady má první. Aha, já žádné obočí nemám, hodně nevýrazné. Tak no, to znamená, a to je dobrý vzít si to zvětšovací zrcátko, to je přesně to, co jsem říkala já, že jsem vypadala jako, že skoro žádný obočí nemám, ale když se podíváme zblízka, tak ono může být jenom světlé. Ale ta hustota tam třeba je, šířka tam je, jo? Jenom je tak světlé, že skoro není vidět. A zajímavé je, že většina žen naprosto instinktivně cítí, že si ho potřebuje dokreslit, když je jako na první pohled neviditelný to obočí. Jo? Protože tam nějaká ta symbolika té síly je v tom tak jako velká, že ta touha je tam prostě obrovská. Aspoň vždycky slyším od těch žen, když nic jiného, tak aspoň to obočí. A to se teda přiznám, že já si taky jako občas jako dobarvím nějaký tvar, nebo si ho dočišu, nebo nějakým způsobem, že si ho taky, jo, jakože zvýrazním některé tvary. Jo? No. Takže to já znám. To je taková a zmíním opravdu celou. Ano, péče o vlastní životní energii, nádhera. Tak to jsme teda dobrali jenom obočí. Už to vrčí, viď? Samozřejmě dají se použít spousta technik na podporu jako růstu, jo, aby ta tkáň byla prokrvená, že jo, protože časem nám tvrdnou ty tkáně, no hele, jenom když si vezmeš pěstičku a přejedeš si v obočí těma kloubama, jak bolí to čelo, jak jsou tam stažený svaly. To je taková bolest, jako když fakt zatlačí, že ti slzejí oči. A takhle se stahuje všechno, že jo, v obličeji, to je geniální Xanabaty, jo. Že každá vrázka má hlubokou souvislost a rozhodně to nesouvisí s kůží, že jo. To souvisí se svalama. No, takže to je důležité sledovat tohle všechno, takže i třeba nechtový masáže obočí nebo protahovat tenhle sval, jako který je na tom čele, případně ricínový olej podporuje růst chloupků, takže i to se dá použít. No tak to je perfektní, děkujeme za cenné rady. A Světlanko, pojď nám ještě tedy říct, ty jsi říkala, že když jsi byla malá, že jsi nějak jako kdyby netoužila úplně po vizážistice, ale že už tě jako kdyby oslovovalo to prostředí kolem tebe, že jsi se snažila zvelebovat, zkrášlovat, což už něco napovídá. No a potom tedy ty se začala zvěnovat něčemu úplně jinému, anebo jako pokračovala si dál, jako kam tě, jako kdy se jste tedy opravdu našla, co se týče tady tohoto? Hele, mě rodiče šoupli, protože jsem se nedostala na ekonomickou školu, tak mě šoupli do Prahy, tenkrát tam byl na Karlínském náměstí Státní ústav těsnopisí, se jmenoval. To byla děsná zašívárna, jsme chodili 3 dny v týdnu do školy a jenom na 4 hodiny, jo? Bylo tam samý strojem těsnopis a čeština. Takže já jsem si uvědomila na tomhle, když jsem si na to zavzpomínala teď nedávno zrovna, že už tehdy za hlubokého komunismu jsem vlastně žila svobodný život. Již jako takovou volnou pracovní dobu, jako studijní, jako volnou studijní dobu. Značka ideál. No a pak už jsem šla rovnou do práce v 17 letech, jo, vtipně do farmaceutické fabriky. Jako, měla jsem tam být jako asistentka řízení kontroly jakosti. No a tam jsem prostě prošla takovým kolečkem, že jak to v těch fabrikách bývá, že musíš projít všema odděleníma, aby si poznala, jak ta fabrika funguje. A že až to teda všechno budu umět, tak budu dělat té kanceláři. No a já při té práci v laboratoři jsem tam měla jako takový prostoje časový, jo, že čekáš, než se usušejí nějaký vzorky, tak tam máš prostě čas, tak jsem si četla knihy. A buď jsem uklízela, harmonizovala, jo, to vždycky jsem si musela vyharmonizovat to prostředí. A když už teda byl čas, tak jsem si četla knihu a jednou jsem četla knihu, která se jmenuje V Brooklynu roste strom. To si pamatuju do dneška. Nevím, kdo to napsal, ale ten název si pamatuju. A to bylo o černošské holčičce. Mám takový střípky, si z toho pamatuju, jak se jí snažil zneužít ve výtahu nějaký muž, kde se mi zvědomily moje vlastní zážitky z mládí, z dětství. A ona to zpracovala sama se sebou, prostě neuvěřitelně si to zpracovala. A rozhodla se, že vystuduje školu, že nikdo v jejich rodině neměl prostě vystudovanou žádnou školu. A ona se rozhodla, že prostě vystuduje, ať to stojí, co to stojí. A šetřila si prostě na ty studie, aby vůbec mohla vystudovat. A já, jak jsem to čekla, tak jsem si říkala, bože, to je stejný jak já. Jo, že u nás v rodině taky nikdo nedostudoval. Tak jsem se rozhodla, že budu studovat taky, no. A protože jsem nevěděla co, že jo, tak a měla jsem pracovat v té kanceláři, tak jsem šla na střední ekonomickou školu při zaměstnání.
Mm-hmm. No, takže se při té práci jsem vystudovala ekonomickou školu a protože jsem vždycky měla nízký sebevědomí, tak jsem se hodně dobře učila, jako fakt jsem dřela ty první 2 roky. A vybudovala jsem si tam takový jméno, že když jsem pak chodila ke zkouškám, tak oni se měla něco zeptali, já jsem řekla 3 věty a oni říkají, dobrý, můžete jít. Čiberová, dobrý. Ty jsi se jmenovala Čiberová za mladá, nebo jak jsi se Tenkrát jmenovala? jsem se jmenovala Podracká. Takže Podracká za jedna. A už hlavně běžte. Takže on, někdy je dobrý si vybudovat dobrý jméno, víte, jako pilná, ale fakt to bylo jako zajímavý, no, na té škole. No a vlastně v průběhu toho už té práce, že jo, jsem měla tendenci všechno hodnotit, jo, a hodnotila jsem i ten vzhled těch kolegyň třeba v práci, když se třeba malovaly, já jsem se vtipně nemalovala, já jsem v 17 jsem se ještě neuměla nakreslit ani řasy, takže to jsem jako nebyla jsem v tom zkušená vůbec, jo. Ale viděla jsem, co dělají špatně, to bylo dobrý, že vnímá, že něco je špatně. No a tak dlouho jsem jim do toho mluvila, až mi jedna ta kolegyně řekla, tak mě teda namaluj, když jsi tak chytrá, no a tím to začalo, že jo. Půjčila mi Aha. nějaký šminky a já jsem ji nějak nakreslila a asi to dopadlo dobře, protože přišla druhá, třetí, čtvrtá a pak za mnou začaly chodit, že jo, když šli na nějakou akci, tak jako chtěli nalíčit a no a pak to došlo až tak daleko teda, že jsem veškerý volný čas a veškerý volný ušetřený peníze prostě dávala do těch šminek a věnovala jsem se teda líčení, hledala jsem ty pokusní králíky, že jo, na kterých se to můžu učit. No a šla jsem nakonec i dokonce i na mistrovství republiky v make-upu. Jo. Jako ta Takže to bylo. asistentka, jako ta asistentka té kontroly a řízení jakosti ve fabrice. Jo. To bylo docela vtipný, protože tam se voda představovaly ty kosmetičky, vizážistky, že jo. A já jsem tam byla jediná jako zaměstnaná ve farmaceutickém průmyslu, jako amatér. A nakonec to dopadlo výborně. No. Jsem ze 24, co byly, myslím, že 24 náš bylo v předkole, teď nevím přesný to číslo, ale myslím si, že tohle mi utkvělo v hlavě. Tak nevím, kolik nás šlo do finále, ale já jsem nakonec byla třetí. Teda. A No. Takže to od byla té doby jako jste muze prostě. to byla velká věc. Pak ono, to je takový to, víš, jak si chceš dokázat, že něco umíš. Protože mě to furt nešlo do hlavy. Já jsem vždycky viděla v těch časopisech ty proměny takzvaný a říkala jsem si, bože, ale teď ona nevypadá líp, jako, vypadá hůř. Jo, že já bych to udělala jinak. Tak jsem si říkala, dobře, tak to půjdu vyzkoušet s těma profíkama. A já jsem vždycky ke všem zhlížela. Jo. Jsem si říkala, oni jsou lepší než já, všichni. No a nakonec to dopadlo takhle, pak jsem to šla zkusit ještě jednou a po třetí už jsem to vzdala potom. Takže tam nejhezčí bylo to, když mě nikdo neznal. Víš, ale jak už tě někdo zná, tak řekne, hele, bacha, jde zase tato. Jo. Kapacita oboru. Už to nebylo dobrý. Už jsem tam viděla ty zákulisní praktiky a takový, víš, takový ne moc hezký jako věci. A už mě taky opustila ta touha soutěžit. To taky je období, kterým si v životě asi potřebujeme všichni projít, že jo, si trošku jako zasoutěžit, něco si dokázat. A když tě to přejde, tak už jdeš prostě po jiných hodnotách potom, no. Takže mám 2 poháry, jako druhý a třetí místo, jako vicemistrně a mistrně republiky, vicemistrně druhá a první vicemistrně se to jmenuje. Jsem si říkala, když se to jmenuje první vicemistrně, tak jsem asi první, ne? Ono houby. Je to zavádějící, teda měli by to změnit. Je to zbytečně komplikovaný, no. Tak mám ty 2 poháry, třetí tam chybí a už tam chybět bude teda. No a splnil se ti teda ta touha a ten sen tady tímto? Hele, asi bych řekla, že jo, dalo by se říct, že jo, ale trvalo to strašně dlouho, jo, protože mě to, nejdřív jsem měla z toho jako radost, jo, že můžu dělat něco krásného, že učit ty ženy být ještě krásnější. Taky jsem si vymyslela tu hlášku z krásné ještě krásnější. Ale přestalo mě to uspokojovat, protože to bylo pořád jenom o tom kreslení té fasády. A já jsem prostě po pár letech zjistila, že mě to fakt nebaví. Jo. Že mě nebaví ten velký svět, že jsem se fakt pohybovala mezi hercema, zpěvákama, dělala jsem tiskové konference, jo, módní trendy, ale prostě fakt jsem měla pořád pocit, že mi čouhá sláma z bot, jako, že to není jako moje prostředí, jo, že se tam necítím úplně dobře. A že mě hlavně nebaví teda jenom kreslit ty obličeje.
Jo, že mě baví do té hloubky, takže já, když jsem, protože už jsem u toho, už si tak jako samostudujem, jsem tak koketovala s tou diagnostikou, jo, a vždycky mě bavily všechny ty záhady, jo, a záhady těla obzvlášť, co s čím souvisí, párový orgány, kde se to dá přečíst na obličeji nebo na těle, jo, tak to mě nesmírně bavilo. No a když už jsem teda něco takového na tom člověku viděla nebo cítila, já jsem to hodně cítila teda v rukou a šlo to bohužel teda přes mý tělo, to jsem neuměla ovládat. Takže když někoho bolelo v krku, tak mě v zápětí bolelo taky. A takže jsem, jemu se ulevilo, mě se přetížilo a takhle to bylo celý život. To šlo takhle jako do kolečka, takže jsem se pořád jako plácala v nějakých potížích. No a tak jsem jako doporučovala třeba i těm lidem i něco jiného, než jenom ty šminky, že jo, jo, že nějakou tu bylinku, nebo doporučovala jsem třeba nějakého léčitele, když už to bylo otevřený po té revoluci, že jo, ty možnosti všechny. A šla jsem víc a víc jakoby do těch hloubek, no až prostě to dospělo tak daleko, že jsem to zabalila jako tu klasickou vizážistiku a věděla jsem, že to prostě nebudu dělat. A to je přesně takový ten stav, jako že nevíš, co vlastně budeš dělat. Do toho přišel rozvod, zůstala jsem poprvé v životě úplně sama, ideálně bez prostředků, že 20 tisíc na účtě, to člověka vyškolí teda. Stěhuješ se do cizího města, kde nikoho neznáš, jenom jako na doporučení, že tam je jako dobře, ukázalo se, že je tam fakt dobře, jo, že to byla dobrá volba. No a pak potkáváš ty lidi, kteří ti mají ukázat nějaký směr, že jo. Takže jsem se potkala s takovým mladým mužem, který jel v tom duchovním rozvoji ve velkým. A když jsme probírali ten můj život a ten můj cyklus, jako a co vlastně teda jako mám dělat, je, že jsem věděla, že nechci prostě dělat klasickou vizážistiku, ale něco s tím by mě bavilo. A on říká, no ty jsi taková intuitivní, co kdyby to byla jako intuitivní vizážistika v celostním pojetí. No a bylo to. No a najednou se to tak jako rozbalilo, ten příběh a začala jsem si tvořit poprvé v životě web, jo, to jsem ho nikdy neměla, já jsem celý ty roky fungovala jenom na doporučení. Dokonce jsem dlouho neměla ani vizitky, že jsem pořád po 10 letech vizážistické práce jsem neměla odvahu udělat si vizitku a napsat tam vizážistka. Že jsem říkala, takhle cítila, nebo jako proč ne? Ještě nic neumím, jsem proč říkala, ještě nic neumím. Ani ty tituly mi nepomohly. Jo? To je, všichni uměli všechno líp než já. No nic, tak prostě pak nakonec jsem si uvědomila, že mám profesi, kterou jsem si vymyslela. Jo, že tu náplň jsem věděla, jak to chci jako pojmout, jako to celostně. Ten kamarád mi pomohl s tím názvem a rozjela se tahle ta éra, jako tahle ta kapitola, kde jsem už začala potom dělat i semináře a školení. A vtipně jsem teda školila banky, instituce, pedagogy hodně. A vždycky mi říkají, ty nemůžeš dělat tyhle školení, nemáš vysokou školu. A ono, to jde prostě, všechno jde. Jo? Ani na to nemusí mít člověk papír prostě, protože oni chtějí tebe jako člověka. Jo? S těma znalostma, postřehama, sdílením. A v podstatě potom žádný papír nezajímá, protože na to jsou vždycky nějaké možnosti, že jo? Z čeho to financovat. Jo? Když to nejde oficiálně, jde to vždycky nějak jinak, ale podle zákona, jo? Že to jde fakt jako čestně, ale nemusí to jít tou klasickou cestou. A to se mi na tom teda nesmírně líbí, jak to ten život zařídil, jo? Že když ti to ty lidi říkají, že tohle nemůžeš dělat, tak si vždycky vzpomenu na tu hlášku té Pipi Punčochatý, víš? Tohle jsem ještě nikdy nedělala, to mi půjde. Tak to je přesně ono. Neklást si žádný prostě ultimáta, a tohle já nemůžu. Mně se právě potom začalo stávat, to není tak dlouho, to je možná nějakých 15-20 let zpátky, že mi pořád začala chodit věta taková, jako něco je ještě nad tím. Vždycky jsem na něco přišla a najednou se ozval ten hlas, něco je ještě nad tím. A nebo něco je ještě za tím. A nebo všechno je jinak. Jo, když už člověk měl pocit, že už něco pochopil, tak najednou se ozval ten hlas a řekl, všechno je jinak, kam výborně, tak teda jak. Jo? A nakonec zjistí, že čím víc usiluješ o toto zjistit, tím méně to jde.
A že čím víc to fakt pustíš a necháš ty věci plynout, tak tím se rychleji řeší. Což neznamená, že proto něco neudělám. Že jo? Když mám prostě nějaký termíny, tak je potřebuji dodržet. Že jo? Když jsem měla napsat článek někam, tak jsem věděla, že prostě do toho a do toho datumu to musí být hotový a hotovo. Nebo když máš seminář, no tak víš, že máš seminář nebo školení a že tam prostě jdeš, nebo máme spolu vysílání, tak prostě jdeme vysílat. Ale zároveň tam přestal být ten tlak. A jak tam přestane být ten tlak, tak se všechno řeší nějak úplně samo. No. A já když si potom vzpomenu na to, co všechno jsem si vysněla a co se mi splnilo, tak je to až skoro k neuvěření. I kdyby se dalo by se fakt pochybovat a zpochybnit úplně všechno, včetně svobodný vůle. No. To, na to si přicházím věkem teda jako hodně silně. A vůbec nemůžu tvrdit, že rozumím tomu, jak to funguje. Jo? Že se samozřejmě říkalo, že si myšlenkama tvoříme svůj život a že myšlenka je hmota. Ano, mám milion potvrzení, že to funguje, ale taky mám milion potvrzení, že to nefunguje. Jo? A teď kde je ta hranice? Kde to tady je? Když neurověda už přišla na to, že před myšlenkou v mozku vznikne nějaký impuls k tomu, aby si měla nějakou myšlenku. Tak kde je ta pravda teda potom? Jo, že tam bychom mohli fakt zpochybnit jako úplně všechno a pořád se mluví o té roli pozorovatele a to mi vychází teď v současné době úplně nejvíc. Jenom to prostě sledovat a nehodnotit, protože jinak by se z toho člověk zbláznil. Jo, že to fakt jako nejde. A já už jsem si začala sepisovat i takový ty synchronicity, které mě nesmírně teda baví v tom životě. A čím víc je člověk v souladu jako se sebou a necpe se do nějaký jiný škatulky, než ve který má být, tak ty synchronicity chodí prostě jedna za druhou. Ale to je třeba 10x za den. Jo, dřív to bylo třeba jednou za 5 let. Jo? A teď to může být třeba 10x za den. Tak už jsem si to začala sepisovat, že budu třeba točit nějaký ty krátký videa, to je taky vtipný, že vždycky říkám, že jsem jak Jára Cimrman, víš? Že jsem vymyslela spoustu věcí, které jsem nerealizovala. Včetně třeba videorekordéru, ten jsem vymyslela, když mi bylo tak 6 let. Jsem tak to dobrá. Je perfektní. Jsem to měla v hlavě, jako, že nutně potřebuji nějaké zařízení, na který si nahraju film, protože tenkrát, že jo, já jsem v 61. ročník, tak si to vem, v 60. letech byly 2 televizní programy, z toho jeden hrál jenom pár hodin denně. Nebo je, vůbec, jestli hrál, jestli nehrál 3x týdně, jenom já už si nepamatuju. Ale hele, víš, co je vtipný, zase synchronicita, když o tom se bavíme. Jo? Ten film, který jsem si chtěla nahrát na něco, co ještě neexistovalo v té době, tak byl film, český film, který se jmenoval Ikárie XB1. Hele, já si málo kdy pamatuju názvy, ale tohle si pamatuju. To byl pro mě stěžejní film, úplně mě mrazí celé tělo, protože byl ve vesmírný lodi. Jo. A to je přesně moje téma, jak pořád řešíme jako to, jestli tady, jestli jsme tady stáli frontu na ten život na Zemi, anebo jak to teda bylo. Já jsem prostě přesvědčená, že jsem sem nechtěla. Jako, a těžko mi to někdo vymluví. Prostě jsem tam měla tenhle ten zásek. Když jsem viděla nedávno pohádku Kreslenou duše, tak tam přesně v té pohádce, nevím, jestli jsi ji viděla, tam je ta duše, která na to zem nechce a dělá příkusy, aby se tam nemusela vrátit. Jo? Tak to jsem si říkala, to jsem byla celá já. Jo. Mm-hmm. Jo? A teď vtipně synchronicita. Hele, otevřu archiv České televize, dívám se z internetu, jo? Že televize u nás nefunguje, ale dívám se z internetu na poklady v České televizi, teda, a jsou tam velký poklady. Co myslíš, že tam na mě bliklo? No samozřejmě ten tvůj film. Ikárie XB1, film ze 60. let. Hele, sisluju si tady jako prostor, že si to pustím, abych si to fakt užila se všem všude. Jo? Jako když jsem byla tam malá a marodila jsem v té posteli a dívala jsem se na tu televizi. Jo? Takže takovýhle chodí synchronicity a teď si vem, kolik je to let, že jo? Za jak dlouho se ti to vlastně splní. Jo? Že některé ty věci se plnějí z minuty na minutu, a aniž by si vyvinula nějaký úsilí a některý se ti splnějí, pane, za 10 let. Mm-hmm. Jo, a teď si klaď tu otázku, proč to tak je. Za mě teda nejlepší terapeutická otázka je proč. Jo, ne, jak, to říká krásně Pěral 6, že ďábel se ptá jak. Všimněte si, kolik knih začíná slovem jak. Jak zbohatnout, jak se vyléčit. Ale duše se ptá proč.
To, když jsem poprvé slyšela tuhle větu, tak jsem se musela jako hluboce zamyslet. A jakmile přišla otázka jak, tak jsem se zkoušela ji jako přehodit na proč, a někdy je to docela těžké. Takže to jako pro mě bylo jako nesmírně zajímavé, tohle všechno sledovat. Takže synchronicity si začínám zapisovat. Teď zrovna jsem dělala včera bevitáckou objednávku pro jednu kočku z týmu. A já teď jsem u partnera na Šumavě. To je taky dobrá synchronicita, to ti pak povím. A on bydlí v Nahořanech, jo? Vesnička, nebo ani to není vesnice, je to prostě pár baráků, nemá to ani ceduly vesnice. Ale jmenuje se to Nahořany. No a teď hledám tu její adresu a ona mi píše zásilkovna úplně na druhém konci republiky, jo? Nahořanská ulice. Jako, chápeš? To prostě není jako jen tak. Jo? To jsou prostě všechno věci, které když začneš jako vnímat, ty si říkáš, tyjo, to jsou zázraky. To je prostě, to nechápeš. Jo? No a s tím mužem to bylo to samé. Jo? To bylo taky vlastně jedna z těch tužeb, že mít toho partnera jako zralýho, prostě moudrýho. Jenomže jak ho chceš mít, když sama taková nejseš. Jo? Takže že chodil jeden výukový program za druhým jako v tom životě. Ne, že bych za to nebyla vděčná, ale už jako si říkám, stačilo. A tím, jak se opakují i ty rodové programy, jo, že můj tatínek byl takový tichý alkoholik, já jsem mu teda moc nezažila, jo, že si ho moc nepamatuju z toho života, ale vím, že takový jako byl, nebo já si ho pamatuju jako tichýho alkoholika. Samozřejmě, že se mi v tom životě dva promítly, že jo. A byly mu neskutečně i fyzicky podobný. Jo, jak ta holčička hledá toho tatínka. Dostaneš to, ale uvědomíš si to prostě v 50 letech, že to žiješ. Mm-hmm. Jo, to jsou jako neuvěřitelné věci. No a tady s tím současným partnerem, jo, to jsem dlouho jako byla sama, vždycky jsem tomu říkala takový období, jak se tomu říká, celibátu. Jo, že třeba 2 roky jako absolutní celibát, pak třeba pár měsíců nebo maximálně rok vztah a pak zase, jo, a takhle to šlo v podstatě 15 let furt jako dokola. No a pak jsem byla jako fakt hodně vytížená a říkala jsem si, logicky rozum řekl, ty, jestli budeš mít nějakého partnera, tak musí být nejlépe z tvýho baráku, jako jo. Pardubic, paneláku, 14 pater, tam se někdo najde, nemáš čas vůbec jet ani do vedlejšího města. No tak samozřejmě, že ho mám 4 hodiny jízdy. Tak to je perfektně. A vyšlo to úplně dokonale. A když se na to zase podíváš, na tu touhu, na ty splněný sny, tak vtipný je, že já jsem si vysnila, že bych pracovala třeba jenom 3 dny v týdnu. Jo, a rozum ti do toho hodí vidle, řekne, neuživíš se, že jo, platíš nájem a já nevím, sociální, zdravotní a blablabla, že jo, všechny tyhle ty věci. No hele, nakonec to tak dopadlo. Nakonec to tak fakt dokonale dopadlo, že ještě když jsme se seznámili vlastně tady s Honzou, tak on chodil ještě do práce, jo, tak jezdil na týdenní montáže. No tak já, aby jsem si ho co nejvíc užila, tak jsem, a v pátek většinou nechodili do práce v Rakousku, jo, že, anebo přijížděli nějak dřív tehdy. No tak jsem ve čtvrtek večer zapíchla práci, sedla jsem na autobus, na vlak, na autobus a jela jsem prostě do Českého Krumlova, tam mě vyzvedával vždycky, což už máš tak leckdy 7 hodin jízdy těma dopravníma prostředkama veřejnýma. No a hele, já jsem si to tak užívala, já jsem fakt byla jak malá holka, vždycky jsem hrozně ráda cestuju, to je moje velká záchrana, jinak bych to asi nedala, že jo. Ale i v tom autobuse nebo ve vlaku, že jo, můžeš pracovat, můžeš tam dneska, že jo, to není problém, jako si vyřídit veškerou poštu, zpracovat fotky jako z proměn. A když to máš hotový, tak si pustíš ten film, rozumíš, a uděláš si to hnízdo, prostě užiješ si to, jo, ten prostor. No, takže nakonec to dopadlo tak, že ve čtvrtek večer jsem odjížděla, byla jsem s ním pátek, sobota, neděle a protože v pondělí ráno odjížděl do práce a mě bylo líto neužít si ještě tu společnou poslední noc, že jo, tak jsem jezdila domů v pondělí. No, takže jsem pracovala úterý, středa, čtvrtek. To je perfektní. Ale došlo mi to až za několik let, že to tak jako, že je to vlastně to splněný přání. A že to jde. Jo, že my jsme někdy tak nepozorní k tomu životu a tak nevděční, jo, aspoň to vidím ze svý role teda, jo, té nevděčnosti, že ani si nepostřehneme, že se nám ty přání splnily.
Tak to můžu potvrdit. Já taky až zpětně kolikrát hodnotím, že vlastně, aha, teď tohle se vlastně dělo tehdy takhle, proto, aby jsem dostala tohle. A teď já to už vlastně mám. Jo, jakože úplně stejně mi to takhle dochází zpětně. A musím teda říct, že tím víc, jako kdyby z toho mám větší radost, protože tady vlastně člověk zjišťuje, že ty naše touhy se vlastně plní úplně všechny, akorát je dobrý si na to počkat, být trpělivý prostě, nechtít to hned. I když někdy to jako může být hned, jak ty jsi říkala sama, že jo? Proč ne? Tam jsme jako kdyby ten, kdo tomu brání, jsme možná sami, protože tomu nemůžeme uvěřit. Jakože čemu můžeme uvěřit, čemu jsme schopni, nebo co jsme si schopni představit, tak to se nám může stát. Ale pokud toho nejsme schopni, jo, protože často se kolikrát zeptáš někoho, vlastně, když si stěžuje na něco, tak jako co bys vlastně chtěl jinak, ne? Tak když už teda na to přijde, že teda by tohle mohlo být jinak, tak se zeptáš, a proč to tak teda nejde? No, protože to tak prostě nejde, já tomu nevěřím, to není možný prostě. Jo, a tak to je ono. Jo, když tomu nevěří, tak se to nemůže stát. To Ale je to, jakmile to krásné uvěří. veškeré pravidlo, no, že čemu nevěříš, to není tvoje realita. A můžeš si to přát, jak chceš, ale dokud to neuvěříš, že tam tu možnost máš, dokud si to nedopřeš. Já třeba jsem dlouho tak, jak ty jsi říkala, že jsi jako neměla vizitky, že jsi jako nevěřila teda vlastně, že jsi profesionál, že bys mohla mít vizitku, i když teda dávno třeba některý profesionály předčila, ale byla tam ta pokora, skromnost asi zřejmě. Já to mám taky tak podobně, že si nevěřím často, jo, v něčem a pak jsem překvapená, když to najednou se stane a už tomu potom ale věřím. Už jako, jo, že to je potřeba si ten první zážitek zažít, aby ten člověk mohl uvěřit. Jo, jako to první zažití toho nějakého v úzovkách zázraku, jo, nebo té synchronicity možná, protože ono to je vlastně zázrak, že se nám to opakuje, že to vidíme všude. Jo, to je, ta synchronicita je vlastně třeba pro takový ty materialisty, bych řekla, když třeba si koupím červený auto, tak najednou všude vidím červený auta. Jo, nebo když prostě něco koupím něco někde, nebo tak to najednou vidím taky všude, jo, koupím si pejska, najednou mají všichni pejsky, jsem těhotná, najednou jsou všichni těhotní, jo, prostě to je, já to tak kolem sebe teda aspoň mám s tou synchronicitou taky hodně. Jo, takhle to funguje dokonale úplně, no, že je to, co začneme vidět, tak najednou to vidíme kolem sebe jako ve velkém, jo, že co si uvědomíme. A proto já si myslím, že mě fakt hodně pomohla ta tichá věta, která mi pořád chodila, že všechno je možný. A na tom jsem si teda uvědomila, jak mě nesmírně pomáhají příběhy jiných lidí, který právě prošli něčím těžkým, překonali to, jo? Jak lidský tělo je neskutečný, jak se dokáže prostě dostat z absolutně, by člověk řekl, situací, které se nedají skoro ani přežít. Jo? Proto se mi třeba líbí pořad na České televizi 13. komnata. To jsou Na to jsou vědi. neskutečný příběhy lidí. A to mě vždycky pomáhalo, když jsem měla pocit, že už jsem jako na dně a že už fakt nevím kudy kam, tak jsem si vždycky vzpomněla na tyhle ty příběhy, co se dá všechno překonat a hned tam ta věta začala blikat, všechno je možný, jenom si to jako připustit. Jo? A je pravda, že to, co jsem si připustila, že je možný, tak to se mi v životě začalo realizovat. Jo? A hlava by to rozhodně teda nedovolila, jo? Rozum by to nedovolil. To třeba i příběh s mým bytem teďko v Pardubicích, jo, že já jsem neměla peníze, že jo, když jsem se rozváděla, neměla jsem prostě na to, abych si byt zařídila, tak bylo jasný, že potřebuji si pronajmout nějaký nejlépe levný byt a nejlépe zařízený. Jo, a co ti na to řekne rozum? Jako jsi se zbláznila? Jako ty máš tak maximálně na první dva nájmy a ještě chceš jako zařízený byt? Jako, se jako postav nohama na zem? Co myslíš, ale já ho mám? Jako a to bylo fakt zázrak. To já, když jsem viděla ty fotky, tak jsem se rozbrečela dojetím, když mi volala ta paní z té realitky, že pro mě něco má. Že jsem říkala, to je prostě neskutečný. To tak seš jako pár dní na ubytovně, ten takovým levným, nelevný ubytovně spolu s bratrama ukrajinskýma dělníkama tenkrát. A brečíš si do toho polštáře, jak si to teda dopadla, že jo, že veškerý svoji výbavu máš v autě. A ty si říkáš tak, jako co budu dělat, že jo. A najednou ti přijde ta zpráva od té realitky, něco pro vás mám. A to byl prostě byt, který kdybych já si měla sama zařizovat, tak ho tak dokonale nezařídíš. Tam byl nábytek na míru, úplně prostě na milimetry napasováno, no. Na milimetry. Bylo tam úplně všechno. Prostě trouba, nádobí, pračka, matrace, prostě postel, že jo, povlečení, prostě dokonce i nějaký koření tam bylo. Jo, ještě v kuchyni. Prostě neskutečný a nepoužívaný úplně nový byt. Jo.
Takže já jsem tam prostě byla jak vyříkově vidění. A než jsem se do něj mohla nastěhovat, tak to trvalo týden, že ten majitel jako říkal, že ještě tam potřebuje něco jako udělat a že ho měl čerstvě koupený a že to ještě nemá zrevidovaný. A byl to takový zvláštní jako týpek, jo? Mladý kluk. A řekl mi teda, že mi dá klíče až v pátek a to byl vtipně Velký pátek. Takže já prostě každý rok na Velký pátek si vzpomenu na tenhle den, kdy on mi řekl prostě, že v 7 hodin ráno mi předá ty klíče. Já za ten týden ještě z těch pár korun, co mi zbyly, jsem si nakoupila nějaký ve výprodeji kytičky a víš, takový ty jako cingrlátka jako do toho bytu. No a když mi dal ty klíče, tak říkal, že v 10 hodin přijde podepsat smlouvu, ať se tam jako nějak zabydlím a tak. Přišel v 10 hodin a vyvalil ty oči a říká, jak jste tohle dokázala, jako. Tak to vypadá, že už tady bydlíte rok. Já jsem si to okamžitě zabydlila, rozumíš? Celou noc jsem nespala, prostě zírala jsem z okna. Neustále jsem si pouštěla dokola píseň První noc v novém bytě. A prosila jsem to město, aby mě přijalo. Jo. To si nikdo nedokáže představit, co to byly za stavy. Jo. To bylo fakt, jako poprvé v životě seš někde jako úplně sama. Jo, a víš prostě, že... Ale nebyl to pocit jako osamění. Byl to pocit jako neuvěřitelné svobody a zároveň strachu z té svobody, což je logický, že když se ti splní ten sen, ono to tak v tom vesmíru je, že jo? Když je něčeho moc, mění se to v pravý opak, že když je člověk jako závislý na partnerství, že nedokáže být sám, no tak pak dostane tu lekci, že jo? Že je sám. A teď jako předveď, jak to umíš, jak se ty s tím vypořádáš. Ale bylo to jako nesmírně zajímavé, jak v životě na to nezapomenu, na tyhle ty silné zážitky. Jo? A když jsem šla poprvé nakupovat na sídlišti do Alberta, tak mě normálně tekly slzy dojetím při představě, že tohle je moje sámoška, že sem budu chodit nakupovat. Jo, že tam byly takový přívaly strachu a zároveň vděčnosti, že se to jako těžko dá popsat slovy. Jo. Takže to byl jeden velký splněný sen za druhým, by se v podstatě dalo říct. Jo. A navíc ještě majitel toho bytu se pak ukázalo, že v tom týdnu, kdy mi ten byt prodával, tak mu zemřela maminka a oni spolu měli velmi silný pouto a já jsem mu ji vlastně nahradila v tom životě. Takže on mi říká mamko, já mu říkám synku a staráme se o sebe prostě. A teď zase další synchronicita, on se jmenuje Honza, má 3/5 v datumu narození, je elektrikář. No a můj současný partner je Honza, je elektrikář a má 3/5 v datumu narození. No, tak. Výborně si rozumějí, oba dva mají docela hustý autistický spektrum, si doufám tvrdit. Ten synek Honzíček trošku jako náročnější malinko, ale když mluvíš jeho řečí, jo, když pochopíš ten jeho jako úhel pohledu a pohled na svět, tak se ti otvírají neuvěřitelné možnosti. Úplně novýho světa, úplně jiný reality, jo, že to je... Ale nepřestávám být vděčná, prostě fakt mě to rozbrečilo, jen o tom mluvím. Jo, takže a zase prostě ty synchronicity pracují někdy v rozmezích, které se nám nemusí vůbec líbit, jo? Protože já jsem sice dostala tohohle vesmírního synka, ale od vlastního jsem kdysi přišla. Takže ono je, víš, jako, jak se to jako vystřídá. Něco od něco přijdeš, něco dostaneš. A teď jenom se podívat na to, jak to dokážeš přijmout. Většinou to přijímáme s velkým zpožděním, že jo? Protože tohle jsou velké věci. Jako když si rozbiju oblíbený hrníček, tak to tak nebolí, jako když přijdeš o nejbližšího člověka. Že? Takže to jsou takové věci, jako na kterých si to třeba neuvědomíme. Jo? A někdy lpíme na blbostech. A pak, když lpíme na blbostech, no tak dostaneme prostě větší lekce. No? Takže to tom, v tom životě je to někde neuvěřitelně jako zařízený. No. Ale to bych mohla pokračovat do nekonečna se synchronicitama. To je fakt jako neuvěřitelný. Jenom kolik jsme měli v rodině Vladimíru. A kolik Vladimíru se objevilo v životě. Víš, a jak to šlo, jako to, jak to vstoupalo. To bylo prostě neuvěřitelné. Jako to je... Těžko se to dá jako uchopit a rozumem teda uchopit, že můžeš to jenom sledovat a jenom se radovat z toho, co všechno to jako přináší. Ale už bez těch her
A někdy, jak říká hezky Bára Zumutová, bez těch ezokeců, jo, že opravdu to jenom jako žít, jo, a být za to vděčný, jako co se děje, ale to neznamená, že na sobě nechám štípat dříví, že jo, za každou zkušenost. Jako můžu za ní poděkovat, ale můžu si taky říct, stačilo a příště už tudy ne. Jo. Ale je to prostě o tom, jako jak si to v životě člověk jako uvědomí, kdy si to uvědomí a jestli ještě potřebuje zažívat nějaký další lekce. No. Ale stejně jsem přesvědčená, že to bude jako do nekonečna. Jo, že málo kdo z nás, nevím, jestli znáš takového člověka, kterým by se už nic jako nedělo dramatického a byla by to taková ta hezká linka. Co, já ti musím říct, že v tomhletom ohledu mě napadá třeba, já nevím, jestli to jako je možný, ale Jaroslav Dušek, vybavuješ si u něho někdy nějaký trauma nebo nějaký něco, že by si s něčím nevěděla rady? Ale to je podle mě tak pohodově jako pohodově proplouvající člověk životem, nebo já to tak nějak vnímám u něho právě. Taky mě vždycky napadne, že vlastně my už nejsme normální nikdo, tady jo, jako v téhle civilizaci, nebo všichni máme nějaký traumata, ale ne. Jarda o sobě taky někde řekl, že má jako jiný vnímání světa a jeho přátelé o něm taky říkají, jako, že má nějaký trošku spektrum jiný toho vnímání, jako je lehce autistický. Proto si s těma autistama tak dobře rozumí. Ono to s ním jednoduchý asi taky nebude, jako jo, jak já ho znám třeba, nebo jak, co o něm vím. Ale nicméně je to taky člověk, který ho mám velmi ráda. A zajímavý taky je, že když si někoho oblíbíš, tak ti a řekneš to třeba, že máš rád tadyhle toho člověka, tak hned se najde někdo, kdo ti to chce schodit. Víš, že řekne, aha, no jo, ale on je takovejhle, já ho znám jinak, jo, on dělá tohle a dělá tohle. Tak co to je teďko pro mě za informace, že jo? Tak vždycky si zreviduju, jestli jsem si někoho nepostavila na ten trůn, víš, jakože ten vzor, jestli ho beru jako rovnocennýho. Že to se mi třeba líbilo v etikoterapii, když jsem ji kdysi dávno studovala, že tam se uplatňovaly takové tři základní principy: rovnocenost, otevřenost a pravdivost. A já jsem si říkala, tyjo, tohle kdybychom uměli všichni dodržovat. Ve všem. Tak nepotřebujeme policii, soudy, předpisy, prostě, že všichni budou vědět, co mají dělat. Protože budou prostě nacítěný na toho druhého člověka, jo. Jo, budou prostě se orientovat v tom životě úplně jinak. Ale kdo z nás to umí, že jo? My si neumíme ani říct o to, co potřebujeme. Že chodíme jak kolem horký kaše, nepřijdeme a neřekneme, hele, já bych potřeba pohladit. Jo, ale klidně prostě radši řekneme, ty už si mě dlouho nepohladil. Jo? Nebo já bych chtěla ty červený. No jo, přesně. Viděla jsem ty hezký červený boty. Co to je za informace, jo? No, kdyby jsme přišli a čestně řekli, hele, já chci ty červený boty, stačí na to náš rozpočet, ráda bych si je koupila. No? Tak to je něco o něčem úplně jiném, ale já se přistihuju sama sebe v průběhu dne, se nachytávám sama na těch věcech, jak jako nejdeme přímo. Že kdyby jsme fakt používali ty slova přesně, jak právě říká Jarda v těch čtyřech dohodách, tak by to bylo úplně dokonalý. Že? Aby za tím slovem už nebyla žádná jiná informace. Ale my pořád říkáme ty věci tak, jako že zatím je ještě něco. A to, když má někdo něco klíčovat, mně se líbil ten příklad, že něco jiný, něco cítíme, pak si začneme něco jiného myslet, protože pak to přechází, že do toho rozumu. Pak něco jiného ještě řekneme, to už máš tři, jo? Něco jiného řekneme a na závěr ještě něco úplně jiného uděláme. A to ale jsou čtyři lidi v jednom. Jo? A teď si vem, že když já budu taková, bude takový můj partner, tak to je 8 lidí, kteří nejsou schopní se dohodnout. Jak si to zbytečně si to komplikujeme. No já v tom totiž cítím takovou tu manipulaci, které jsme jako byli vychovávaní tím, že kdyby to bylo zvýrazně, ta manipulace tehdy byla braná jako něco, jako kladná vlastnost možná. Že někdo jo, umí jako někoho někam dostat, jak to chce, jo? Jako to se sluší, to se hodí, to se nehodí a tak. Ano, a já něco řeknu, jenom to řeknu ale tak, aby ten druhej jako náhodou si něco nemyslel, protože bych ho mohla třeba ještě někdy potřebovat. Nemůžu mu říct to, co si myslím, protože on by se na mě mohl naštvat a už by se se mnou nemusel bavit a tím pádem bych mohla přijít o tohle, o tohle, o tohle, jo? Rozhodujeme se tady v tomhle jednání našem, podmiňujeme to tou vlastní manipulací tím, že vlastně z toho ještě chceme něco vytřískat nebo něco mít právě, jo, si myslím. Jo, to je právě, že si to nedovolíme, protože máme strach z té reakce, že nebude přijatá, ale úplně krásný by to bylo, kdyby jsme si to dovolili. Bylo by to ráj na zemi přímo. Jo.
Ono by úplně stačilo, jak jsi říkala, ty tři pilíře, tak stačil by úplně ten první, jakože jsme si všichni rovní v podstatě, protože to povyšování a ponižování, jako já teda mám spíš tendence se asi ponižovat, jako kdyby ne na první, jako kdyby dobrou, to asi by do mě nikdo neřekl, když to teďka někdo sleduje a zná mě. Ale já to cítím sama v sobě, jo, že vůči někomu třeba vzhlížím příliš, jo, nebo no se a to je to, co jsem pozadňuji. No, že o čem jsem mluvila i s tím Jardou, jo, že jsem si tam musela pohlídat, jestli jsem si ho postavila na ten piedestál jako spousta jiných před ním a že on je teda ten pan dokonalej, ale prostě fakt, že dneska ho vidím jako normálního, obyčejného člověka, který dokáže být milej, dokáže být i nemilej, prostě je jako normální, je to prostě jako normální, není to jako vysmátý slunce 24 hodin denně. Jo, takže to nejde. Takže to, rozumíš, takže někdo by si to mohl myslet, že už je, jako všechno je vyřešený. Ale mně se děsně líbilo potom sledovat ty lidi, který jsem si třeba takhle vysnila, jakože mají všechno jako zpracovaný a že jsou to ty gurové teda. Tak jak se pak začali třeba chovat, přesně když jsem si je tam posadila, tak najednou dostaneš ty razítka, že to tak není. Jo, že tohle nebyla dobrá jako volba. A to mě baví nesmírně sledovat tohle. A třeba Jarda, to nevím, jestli jsi viděla, on kdysi dělala rozhovor nebo pozvala se ho k rozhovoru jedna Slovenka, slovenská moderátorka, když tady kdysi dávno začínal ten trend toho osobního rozvoje, tak ona byla, myslím si, že první nebo jedna z prvních na Slovensku. Byla na černo obarvený, vlasy měla dlouhý, asi nepamatuju, jak se jmenuje, to bych hlala. No a ona si ho pozvala k rozhovoru a přesně jak ten Jarda je přímej v tomhletom, jo? Že oni ty lidi, kteří mají jakoby to lehce to autistický spektrum, který bych já dneska viděla jako normální chování, jo? To, že oni nehrajou ty hry, jo? A my rozumní máme tu tendenci hrát ty hry, jo? Ty zmanipulovaný skoro bych si troufla tvrdit, takže oni jak nehrajou ty hry, tak on přesně prostě poznal to, jak ona si ho postavila na ten piedestal. A on jí chudáka tak rozebral v tom rozhovoru, že ona se tam rozplakala. Mm-hmm. A v tu chvíli by si sklidně mohla říct, to je ale blbec, jako, co jí to udělal. Jo? Ale když se na to podíváš jako z druhé strany, tak jako, jak to posoudit? Jo, že člověk prostě dostala lekci, to je potřeba. No, jako jo. A teď je otázka, bylo to dobrý, nebylo to dobrý, k čemu je to dobrý? Jo? A mohli bychom si takhle ty otázky pořád klást. Já to dávám jenom příklad proto, že ho člověk jako může zažít i takovýhleho člověka v úplně jiném nastavení. A to poznáš, když má tu dobrou náladu, že jo? A když jako je to trošku horší. Ale u Jarty to není tak cítit, ale třeba u pana Krauze, jak má ten pořad, jak se to jmenuje? Víš, co myslím? Vím, který. No. Tak tam jsem to vnímala vyloženě jako takovou studii. Jako mě to baví jako sledovat, jako studii toho člověka. Jak když se tam pozve někoho, koho má rád, tak jak je úplně prostě jiný, než když se tam pozve někoho, koho tam má, protože ho chce dostat na lopatky. A tam dokáže být tak zlej, ale skoro bych si troufla tvrdit jako nesoudnej. Naprosto nesoudnej, že tam je na první pohled vidět, jak ho strašně chce ponížit toho člověka. Jo. A někdy si teda kladu otázku, proč je tam zle, když je vůbec nepustí ke slovu třeba. Víš, že pořád jako mám u něj pocit, že potřebuje ty lidi jako dostávat na ty lopatky. Jo? Ale ty, který nemá rád, tak obzvlášť. Teda. Tam je to jako hodně. To je to tak sledovaný právě, protože oni mají lidi rádi tady ty situace, když se někdo cítí. Jo, to je divný. Je tam na pravém místě, to jako určitě, ale musím říct, že si teda u mě trošku jako napravil reputaci a zase tohle, co říkám, je o mně. Jo? Zase, že já jsem dřív to třeba prožívala za lidi, který jsem měla ráda, tak když někde vystupovali třeba v té televizi, tak já jsem se za ně bála, aby neřekli něco blbě. Jo, aby prostě se nestratnili. Jo. To je úplná debilovina s proměnutím. No, to se nedá jinak nazvat. Jo. Takže to je všechno moje programy vlastní. Ale co mě teda dostalo, byl rozhovor s takovým tím mladým klukem, jak točí rozhovory pro Reflex. Určitě ho víš, který to je, já si zase nepamatuju. Jako je potetovaný mladý kluk. Vyhezón je to. Já se přiznám, že vůbec nevím. No, je na YouTube, posluchači určitě budou vědět, když tak tam potom něco dám. Tak napiš to nám do komentářů, jestli někdo víte. Potom jsem dostal nějaký ceny, jako za jak vede ty rozhovory. Já jsem ho teda obdivovala, ne ani jak vede ty rozhovory, ale
jak jako vypadá a působí. On působí jak vosková panenka, jak on je tak dokonalý, že to je až skoro nepřirozený. Že by ho chtěla vidět naživo, jo? Jestli ta dokonalost, jestli to zkresluje kamera, anebo jestli je tak dokonalý. No, ale proč jsem to říkala teďko? No, protože jsme se bavili o tom, že každý není vždycky takovej pozitivní, že tak jako samozřejmě můžeme být, ale že nikdy jste... Jo, už vím. Já myslím, že to bylo s tímhletím klukem, jestli se teda nemejlím. Možná, že to zase, že jsem to překombinovala. Ale tenhle ten kluk dělá jako velmi zajímavý rozhovory a právě jeden takovejhle rozhovor byl s Krausem. Mm-hmm. Ale teď se mi to trošku pomatalo, fakt nevím, jestli to byl tenhle kluk, nebo to byl jako jiný mladěch, ale byl to neuvěřitelný rozhovor o tom, že o soukromém životě Krause, jak třeba začal podnikat ještě před revolucí a po revoluci a jak se protloukali s tou ženou. To byly neuvěřitelné věci. Já jsem fakt zírala. A tam jsem musela teda uznat, že on tam má taky to spektrum takový té přímosti, jo, že on se třeba vůbec nepáral s úředníkama, s policií. On na ně používal úplně stejné metody, jako používala ta policie na lidi. Třeba na to já bych nikdy neměla odvahu. Nevím, jestli bych to dokázala dneska, jo? Ale dřív jako ani omylem. Vlastně státní úředník, autorita, víš, něco jako kadeřnice za komunismu, to prostě byla autorita. Tak to jsem to, takhle jsem to měla nějak jako nastavený. Ale to, když jsem ho poslouchala, tak jsem si říkala, tě, on je fakt dobrý. A nesmírně se mi teda líbilo, jak dokázal použít stejnou strategii bez toho, že by se ponížil někde. Jo? Že to mi přišlo prostě úplně dokonalý. Říkala jsem si, jo, teď o tom to je, prostě mluvit s tím člověkem jako s člověkem a ne jako ze státní autoritou. Že tam to vychází úplně jinak, že jo, potom celá ta komunikace. A když jsme teda u té policie, tak se mi moc líbila ta psychologická strategie, že když tě zastaví policie, takže máš okamžitě vystoupit z auta. A abyste byli jako v úrovni oči do oči. Víš? Ano, ano. Takže on je nad tebou a ty tam sedíš. Jako. Stačí ta uniforma, jak působí, že? Jako sama jo, jo. Hned máš pocit, že jsi něco provedla, že jo, když se zvedne ta plácačka. No a já jsem to párkrát takhle vyzkoušela, to bylo jako hodně zajímavé, ale pak mi někdo říkal, že dokonce je na to nějaký předpis, jako, já nevím, jestli u nás, ale nesmíš myslím, vystupovat v Americe, že nesmíš vystoupit. No, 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 tak v Americe by si to možná ale v Čechách jsem to párkrát vyzkoušela teda, jo. Takže to zvlášť, když máš třeba minisukni, tak je dobrý vystoupit. Ale to mi ve 63 už nehrozí teda, lebo že by byla jako. Ale jednou jsem teda zneužívala svého těhotenství, že jsem jela v autě a neměla jsem technickou a normálně bych dostala pokutu a nebylo na mě v autě vidět, že jsem těhotná. A teď jsem jakože vystoupila, jakože něco potřebuju v kufru nebo někde, aby si všimli, že teda mám to velký břicho a že teda mě tu pokutu nemají dávat. A vyšlo to. Jo, ale někdy i taková jako obyčejná lidskost, že požádáš prostě lidsky, jako já vím, že jsem fakt udělala chybu, a dalo by se s tím něco, tak oni jsou to taky jenom lidi, že jo, jako ano, dokonce i s revizorem jsem to jednou ukecala na lidskosti, teda, to je pravda. Jo, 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 ale jakmile se tam začne člověk stavět do nějaký panovační role, tak to nikam taky nevede, že jo. Když vím, že jsem teda nějakou chybu udělala, no tak se podle toho musím taky zařídit, jo, musím to prostě... To se vyčerpáš nejen finančně, ale i energeticky, jo, jako veškerá energie jde pryč, peníze jdou pryč a není to žádný výsledek. To už je lepší se potom zeptat, tak pánové, za kolik to budu mít, jo, než... Vrátíme to. Jo, než klás nějaký jako velký otvor, no. No, takže... Jo, promiň. Povídej. Já jsem ti chtěla jenom říct, že tady přišlo celkem dost dotazů, tak jenom pár jich přečtu. No. Podíváme se. Tak od Štěpánky, že nás zdraví a děkuje za krásné vysílání. Gitka Krčmová píše, že to ti ukážu, počkej. Krásný host, to se tak dobře poslouchá, díky. Tak pochvala další, jú, krásný, dobrý den, mám vás obě tak ráda, no my děkujeme taky děkujeme. Děkujeme. A pak, tady mám, asi to budou ty dva dny, to byly ty s těma chloupkama vytrhávání, kdy se kdyby vytrhají a tak to bude v krásné paní, nebo víš to z hlavy? Kdy v krásné paní, z hlavy to nevím, protože to je to, co jsem říkala, že to je každý rok jinak, jo, podle fází měsíce, takže to nikdy není jako přesný dva dny v roce, ale dá se to najít v kalendáři krásný paní. Co vím určitě, je to vždycky při couvající měsíci.
To je taková základní rada, že všechno, čeho se chceme zbavit, se zbavujeme při couvajícím měsíci a to, co potřebujeme do těla dodat, tak při přibývajícím měsíci. Ale jestli si dobře pamatuju, tak s těma chloupkama to nejvíc fungovalo couvající měsíc a kozoroh. Mm-hmm. Když bylo nějaký to nastavení v tom kozorohu. Takže tam to šlo jako tak, jako že když se člověk odchlupil, tak to dlouho vydrželo. No a ještě bychom se mohli teda podívat na to, proč se vlastně odchlupovat, že jo? To je další otázka. No, to by mě teda zajímalo, jestli to má nějaký kořeny někde. No, když každý chlup je anténa, že? Tak proč si říkají, že vstávají nám chlupy na těle? No? Teď nám tam nemá co stávat, protože to všechno odrbem, že jo? No, jsou to prostě antény. A zase na druhou stranu, vem to logicky, jako kdyby nám tam nemělo nic růst, tak to ta příroda nevymyslí. Nejenže pak přijde ta moda, jo, ten atak toho, že máme být bez těch chlupů a že to není jako hygienický. Ne, že bych tomu nepodlehla, samozřejmě, jako tomu člověk taky podlehne, ale zase ne, jakože úplně teda. Já jsem taková medvědice, já se v zimě neholím, jo. Já to mám stejně, teď jsem to chtěla říct. Ale už začíná jaro, měli bychom zhodit srst. Ale je to fakt komický. Já když jsem si poprvé holila nohy, a to byl teda, to byl ještě hluboký komunismus teda, ještě klasickou žiletkou manželovou, pořezala jsem si nohy jako nad kotníkem, jo, že jsem to v životě nedělala, že jo. To se nehojilo vůbec, to bylo úplně dramatický. Jednak teda mi muž vynadal, jo, že to je jako hrozný, ať to nedělám. Ale mě to nikdo nechce věřit. Já jsem byla vždycky světlovlasej typ, že jo, do 12 let blondýnečka, ale chlupy na těle jsem měla černý, kudrnatý, dlouhý, hustý. Takže já měla na nohách normálně medvědí srst. Včetně kolen. Jo? Od kolen dolů lejtka, zadní strana stehen, vnitřní strana stehen. Neskutečně jsem byla chlupatá. Jo? A když se nosili... nějaký hormonální věci určitě. Říkalo se, že chlupatý jsou bohatý. Že jo? Tak to a vážně by se říkalo? No, to se mi začalo plnit až teďko v hodně dospělým, skoro důchodcovským věku. Že nemusím počítat každou kačku. Ale jako bylo to jako zajímavé, že když jsem si poprvé schodila srst, tak mě fakt zábly nohy. Já jsem fakt cítila ten průvan, jak to jde jako těma víš, třeba pod kalhoty. A mě fakt normálně zábly nohy. Tak jsem si říkala, hele, to je dokonalý, jako jak to je vymyšlený ta srst, jak tě to jako ochrání. A s čím jsem teda se nikdy jako úplně nesrovnala, je vyholování pohlaví, se teda musím přiznat. A když jako slyším, že to je nehygienický, mít tam ty chlupy, tak to s tím teda nesouzním, no. To jako, ať si to každý jako přebere, jak chce, a každý to dělá, jak chce teda, ale tohle mě jako minulo teda. S tím myslím, že už dožiju s tím, že to nebudu úplně praktikovat. Asi tak. Ale teda nohy, podpaží, to jako, jo, to jsem podlehla teda. Je to pravda, no, že tak jakože ten modním trendům a tady tomu všemu, ono možná je to i tak, já nevím, jestli to je pohodlnější vůbec mít to oholený, spíš asi pohodlnější je neoholený. To jsem se bavila tady s Jardou Šumberou, mým kolegou, čím bychom chtěli být, jakým zvířetem, a on tenkrát řekl, že medvěd. A já říkám, to jsem taky kdysi četla, že bych chtěla být medvědice, protože vlastně má vlastně půl roku v zimě, kdy to je nejhorší pro nás, prospí, porodí miminko, který má velikost vlastního ořechu. Jo, čím je chlupatější, tím se tomu medvědovi víc líbí, čím víc smrdí, tím je lepší. Prostě říkám, ta má tak úžasný život a nemusí vůbec nic dělat, jenom si to užívá. Jo. Takže no, já to říkám, jako, že jsme si hodně podobní, protože já tohle to tvrdím celý život. Vždycky, že bych chtěla být jako medvědice, já to mám teda ale vytuněný ještě s tím žrádlem. Jo? Že ona celý léto vlastně žere, že jo, aby ano. Pořádně nakynula a pak může jako krásně celou zimu prospat. Jo? Tak já jsem to vždycky si takhle spojovala, jak to má jako geniálně vymyšlený. Že porodí ani neví jak, že jo, protože přesně. To je miniaturní a probudí se na jaře, že jo, když všechno kvete. Jako. No tak hele, bacha jenom na ty přání, protože já jsem se trošku vytunila jako medvědice, co se týče rozměrů zase, jo. Tak jako tak dlouho jsem o tom hovořila, až jsem trošku jako medvědice. Jo, aha, jako kýlečka myslíš, jo? Teďka jako kýlečka, no, jako rozměr. Jo, takhle. No, to, aha, ale že bych se jako vyloženě vyžrala, ale něco se s tím tělem prostě děje. My jsme dokonce s Jardou na to měli jeden pořad jíst či nejíst a jak souvisí to jídlo s tou váhou a tak. Jako, jak to teda vnímám já, že, jak jsem to prožila já se svým vlastním tělem. A pořád je to situace, která mi přijde nerozklíčovatelná. Jo? Že jsou některé věci, které prostě, na které neplatí vůbec žádný
poučky, pomůcky. Jediné, co se mi na tom líbí, co řekla Miriam Lípová, že je potřeba si uvědomit, že to tělo je fakt hmota a nejtěžší, jako kdyby hmota, a ta reaguje až naposled. Že změníš všechny ty programy, návyky, stravování, jo, přidáš nějaký pohyb a ono to fakt reaguje s velkým zpožděním. Jo. A že ještě to reaguje tak, jako že to tělo, že čím víc se dostáváš do té hloubky té příčiny, tak tam se to potom začne nějak možná narovnávat. Jo. Ale možná je to taky jenom o tom prostě přijmout tu situaci, jaká je, a přestat bojovat. Jo. Já když si představím, jak jsem usínala s tou odpornou představou toho tlustého těla, přitom když jsem se potom viděla vedle opravdu silné ženy, tak jsem proti ní byla jako párátko, jo, když to vezmu přeneseným slova smyslu. Ale ten pocit takovej byl. Jo, ten pocit byl, jako když vážíš 150 kilo. Jo, a měla jsem třeba 60. Uh-huh. Dneska mám 75, teda dneska jsem měla trošku míň. Taky jsem se jeden čas velmi často vážila. A taky dobrá synchronicita, to splnění těch přání. Jo. Jak se člověk bojí stoupnout úplně na tu váhu, tak mě tam naskočila věta. Jo, tak ty si sebe nevážíš, když se tak často vážíš. Kam, aha, to bylo dobrý. A pak se mi stalo to, že se jak má ta váha takový ten plastový kryt toho displeje, tak mě se na to vylilo CDS-ko. Víš, to je taková ta, říká se tomu bazénová chemie, jak se s tím léčí všechno možné. No a ono to bylo v koncentrované formě a rozleptalo mi to plexisklo. Takže nebyly vidět ty čísílka, jo? Tak jsem si říkala, další synchronicita, nemáš se vážit, jo? Máš se na to vykašlat. No ale pak jsem potřebovala zvážit kufr, že jsem letěla do Egypta a napadlo mě, že by se to dalo odloupnout, když to poškozené plexisklo, a že bych teda viděla ty čísílka. No a ono fakt to šlo, ale vtipný bylo, že ta váha se celá nějak jako přeponastavila a nefungovaly ty tlačítka, aby ti tam naskočily ty nuly. Víš, a já jsem přišla, ti člověče, úplně zase náhodička na to, že musíš zmačknout dvě ty tlačítka rychle za sebou a na pár vteřin tam naskočí ty nuly a pak na to hopneš. Jo? Takže zvážit se na mojí váze není tak jednoduchý. Víš? Sportovní výkon sám o sobě. Jasně, kdyby ti to říkalo, už na to neles, prosím tě. No, takže to jsou taky nádherný synchronicity, to mě jako nesmírně baví, jakože i ta váha ti řekne, přestaň to řešit, čím víc to budeš řešit, tím to bude horší. Na co myslíš, to se ti zmotňuje přece. No. Jo, to dávám jako příklad vždycky taky na těch mých akcích, že jsem tak dlouho se kontrolovala z profilu, aby mi nerostlo to břicho, že jsem se furt soustředila na to břicho, že? Až jsem si jako nepostřehla, že mi narostlo celé to tělo. Já nevím, proč jsem jako měla v té hlavě, že mi roste jenom to břicho. Ale ono rostlo celé tělo. Víš, a najednou zjistíš, že se nevejdeš do košile rukou, takže ona ti přibrala i ta ruka. Že se nevejdeš do kalhot, protože ti přibrali i stehna. A zíráš na to jako blázen a říkáš si, to není možný. Jak jsem se mohla soustředit jenom na to břicho? No proč, že jo? Protože tam jsou všechny ty zranění, že je tam celý ten náš život. Taky v ruštině se břichu řekne život. Uh-huh. No, jsme doma. Takže někdy je to... No, zase někdy to jsou jenom módní trendy, co se týče té štíhlosti anebo neštíhlosti. Teď vem si jiný kultury, jak obdivují krásný ženy, které mají plný břicha, velký zadky prostě a cokoliv. Jo. Já se musím přiznat, že když já jsem byla jako kdyby v pubertálním věku, tak byla hodně hubená taková ta hubená holka. Teda moderní ta hubená holka, to jsem chtěla říct. Twiggy. Dneska to mají trošku jednodušší, protože já jsem si všimla, že začínají být strašně populární ty holky, co mají velký zadek, jo. Mm-hmm. Ty stehnízka, a samozřejmě útlej pas u toho teda, jako většinou, ale jakože prostě to jsou kus báb, jako jo, to já jsem říkala, tyjo, proč to nebylo za mě, jo, proč to nebylo model, my jsme se měli jako nějak trápit nějakýma twigy, nějakýma modelkama, který tam malem umírali na molo, jak měli prostě anorexii a já nevím, co by dosáhli svého ideálu, jo. Takže ono se to taky mění, a ono prostě to je asi, jako mně se to kecá, že, jako z mý pozice, já jsem nikdy neměla problémy s váhou, jakože
vážením nebo s tělesnou schránkou. A to jsem za to ráda, že jsem to nemusela nikdy tady tohleto jako řešit. Jo. Ale zároveň i chápu ty lidi, co to řeší. Je třeba po porodu samozřejmě, ano, vždycky. Jo, to vždycky bylo velké. Na těhotenství jsem vždycky přibrala 20 kilo, takže pak to muselo jít zase dolů. Prostě medvědice, ne? Jako je potřeba přibrat, aby jsme mohli odkojit mláďata. No? Tak to přesně, přesně, jo. Ale musím teda říct, že s tímhle jsem jako nikdy neměla, ale vím, že hodně kolem lidí jako má, jo. A je to fakt jenom o těch trendech, jo. Když třeba i ta žena, která má nějaký to kiločko navíc, se hezky obleče, nějakým způsobem se cítí dobře v tom, tak může působit mnohem líp, než nějaká třeba jiná, která je hubená a třeba i má jako vystylované oblečení a nevím, značkový, tak prostě to jde o té celkové osobnosti. Nebo vnímám to tak špatně? Ne, tak to je, protože když tam není to vnitřní uvědomění si sama sebe, tak si na sebe můžeš navlít, co chceš a nakreslit si, co chceš a je ti to hubě platný, jo? Protože tam prostě není ta jiskra. To řešíme třeba pořád ve skupině Stříbro vlásky, jo, na Facebooku, že to je moje téma, jo, největší jsou vlasy jako život. To taky byla taková zajímavá informace, která na tebe spadne od někaď ze zhora. Jo, teď vlasy jsou jako život, jako co děláme s vlasama, tak to prostě žijeme v životě. A teď jsem to začala klíčovat, jo, a to byly neuvěřitelné storky, jako, které se objevovaly. To bylo neskutečné, prostě to byl jeden příběh za druhým. A tam ženy pořád, jako nic, ženy nic proti vám, teda, jo, stříbrovláska, ale když se tam vzájemně radí, že se třeba žena necítí dobře v těch stříbrných vlasech, nebo připadá se jako starší, tak dostává ty rady, no musíte se namalovat, já od té doby, co mám stříbrný vlasy, tak se musím malovat. To je nesmysl. Prostě to je jenom o tom, z mýho pohledu je to fakt nesmysl, je to jenom o tom, jestli mám tu svoji životní jiskru, jestli mi ty oči svítí jako lucerny, to znamená, jsem spojená se svojí duší, podívejte se na krčiny oči, že? To mi svítí jak lucerny. Tak jako, co tam jako budeš řešit? Jako když čím víc věcí umělejch se sebou potřebuji udělat, tím víc dávám najevo, že nejsem v pořádku sama pro sebe. Jo. Dávám takový blbý příklad, jako, ale trefnej, že si myslím, že příroda zrovna u mě udělala chybu a já to musím teda opravit. Co to je za nesmysl? Jo. Ale zase na druhou stranu chápu, že není jednoduchý přijmout to, co jsme od té přírody dostali, ale když jsme dostali fakt naděleno. Jo, že, a to je jako si můžeme ještě pískat na všechny prstíky, ale jsou prostě typy lidí, kteří fakt dostali naděleno. I co se týče vzhledu, jo, že je komplikovaný ten vzhled, jako fakt hodně. Jsou tam příběhy jako všech snad rodových linií, který kdy v životě ten člověk měl. No, ale to je velký úkol, prostě přijmout to a nic s tím nedělat. A ještě zářit. Nosit to jako hrdě. Jo. A o tom to celý je. Jo. Ale kolem mě zase synchronicita pořád chodil na Facebooku, jak si lidi doporučují filmy a seriály, tak už jako před nějakou dobou, na mě, docela dlouhou dobou, na mě někde bliklo, že je nějaký seriál o rodinných konstelacích. A až je turecký. Když tak moje hlava říká Turci a rodinný konstelace, to je jaký divný, to má nějaká blbost. Co myslíš, že le? Rok, dva a narazila jsem na něj. Že? A to jsem a jak se jmenuje? Já jinak se to jmenuje. Je to na Netflixu a jmenuje se to Já jinak. A je to teda hodně zajímavý, protože tam dobře vymysleli ty postavy, jo? Ta, která je tomu otevřená, jedna tak na půl a taková jako ta influencerka, jak sdílí na tom Facebooku všude nebo na Instagramu, ale zároveň se otevírá těmhle věcem a pak lékařka, která nevěří ničemu, jo, z tohohle. Ale jak jí to prostě dožene, že jak ten život jí prostě dožene, každýho z těch hlavních představitelů prostě ten život jako dožene k tomu, že se musí ohlídnout zpátky. A v tom se mi teda nesmírně líbí Qigong, jo, cvičení, jo, energetický, kde je třeba zrovna cvik, který se, když to řeknu svýma slovama, nevím, jak je to přesně, jo, ale jmenuje se něco ve smyslu, když se ti opakují stejné situace, je potřeba podívat se dozadu. Jo, se takhle jmenuje ten cvik. A to mi přijde úplně geniální, jo, že tě to jako kdyby vede furt jako kdyby zpátky. Ono se teď říká, že už nemáš nic řešit a že karma je vyřešená, to už se říkalo před 5 lety, ale já mám prostě pocit, že je to vyřešený pro někoho, kdo přijmul všechno tak, jak je
ale ne pro většinu lidí, který prostě pořád ještě potřebujeme pochopit to proč. Jo? Dokud potřebujeme pochopit proč a v tom životě se nám furt něco cyklí, tak já vůbec nevidím nic špatného na to se podívat po té příčině. Aha. Ale zase se v tom neutopit. Jo? Jako nejít až někam, Bůh ví kam. Jo? Že někdy stačí se fakt ohlídnout jenom trošku dozadu. Nebo si začít sepisovat ty náhodičky, synchronicity, jo? Všechno to, co se mi v tom životě děje. Že když to píšu rukou, tak už v tom mozku se přepusilí, že jo? Ty staré programy. A to funguje fakt skvěle. A i si třeba uvědomit, jak moc se mi nechce psát ručně. Jak bych to prostě naklepala všema 10 do toho počítače. No to mluvím, jo, že vlastně, ten mozek to potřebuje vlíst tu linii toho písma. Jo, že tam se to přepisuje. A mě právě i napadlo i tyhle ty všechny souvislosti, jak to všechno spolu souvisí, jo? Že když třeba já se zabývám tím vzhledem, že jo, tak tím čtením těch příběhů vlastně z toho vzhledu a vyladěním vzhledu k tomu, aby jsme se přiblížili sami k sobě, tak když změníš ten povrch, no tak logicky to zasáhne i vnitřek, že jo? Protože co je uvnitř, je na povrchu. Takže když uvnitř je chaos, tak na povrchu ho najdeš většinou taky. A nebo ho najdeš v podobě dokonalosti. To je zamaskovaného chaosu. Ano, to je v podstatě taky chaos, jo? Když je to úplně dokonalý a všechno musí být úplně pintlich, jo? Každý vlásek musí mít svoje místo, všechno musí být úplně jako v cajku, tak tam se pod tím ten chaos dá taky najít, jo? Že to je jenom hra jako na tu dokonalost. Nebo když jsme příliš veselí a hluční, tak zatím je vždycky hluboký smutek. To jako není jako jen tak. Jo? To jsou všechno takové zajímavé jako souvislosti, které když začneme do nich nahlížet, tak se začnou otvírat ty příběhy. A právě proč jsem mluvila o těch cizích příbězích, protože na nich si můžeme zvědomit právě to, co prožíváme. Že ten cizí příběh ti může ukázat i vlastní cestu. Nebo i to právě, že uvěříš tomu, že všechno je možné. Vem si Klemence Kubyho, že jo, chybí mu kus smíchy a on si klidně chodí. No, jak je to možný? Kvadrzost, že jo. No, mě fascinoval příběh nějakého malého chlapečka, už teďka nevím, z kterého státu. Možná, že to vyprávěl zrovna Jaroslav Dušek, ale je možný, že někdo jiný. Že on vlastně celý život si hrál s mlokama a mlokům dorůstají jako končetiny, když se jim utrhnou. No. A on normálně nedostal ve svém životě informaci o tom, že lidem nedorůstají. Mm-hmm. A teďka se mu stalo, že mu nějaký zvíře, buď to ukousl, nebo při nějaké nehodě, přišel o nohu a tím, že vůbec nevěděl, že by neměla dorůstat, tak mu ta noha opravdu dorostla, je to nějak jako lékařsky doložený a jako samozřejmě pro ty nevěřící Tomáše je to nějak jako, jo, podchyceno tady tohle, že se to opravdu stalo. Jo. A takových příběhů je plno, že? Takže jako opravdu je to o tom, čemu můžeme uvěřit vlastně, že jo? Co my víme, čeho všeho jsme ve skutečnosti schopni. Jo, teď si vem jenom třeba taková věc, jako je pohyb, že jo, když se podíváš třeba na lidi, kteří cvičejí akrojogu, tak mě to, když jsem mi to viděla poprvé před dávnými lety, já jsem se na to vydržela dívat hodiny skoro. Já jsem nevěřila tomu, že tohle tělo může dokázat, že to je úplně neskutečný. A pak to zažiješ naživo, jo? Že s kolegyní, se kterou děláme pobyt ženský zpět pramenům v chorvatském vnitrozemí, tak zrovna cvičí akrojogu. A vidíš to naživo, prostě, co to tělo jako dokáže. To je jako fakt zíráš. Takže všechny tyhle ty věci, které si člověk připustí, tak jako jsou realizovatelné. A třeba já si říkám, u mě až v příštím životě, jo, že do toho už pouštět nebudu. Ale jako možný to fakt je. Ale proč to zase říkám? Že já si na tom zvědomuju, kolik záseků jsem si sama sobě dala, těch ne, jako co není možný nebo co nedokážu. A když to potom člověk přehodí a podívá se na to, jaký by to bylo, kdyby, mně se moc líbí tato terapeutická věta, jaký by to bylo, kdyby, jo? Protože to vlastně ošálíš ten mozek. Ještě to není, nemusíš to udělat, jo? Ale můžeš si tak jako prožívat, jaký by to bylo, kdyby. Já to radím třeba i ženám, když nejsou schopný přijmout vlastní barvu vlasů, tak jenom si tak prostě lehnout, zavřít oči a říct, jaký by to bylo, kdyby. A hned si to zapsat. První, co tě napadne, víš, tak hned si to začít psát. A to jsou jako neuvěřitelné věci, které se tam začnou rozkrývat. No. Hele, život prostě nekonečný příběh.
No jenom Světlanko, abych ti chtěla ještě jenom říct, jak ty mluvíš pořád o těch vlasech, jo? Tak já jsem kdysi poslouchala nějaký tvůj rozhovor, synchronicita, poslouchej. Poslouchala jsem nějaký tvůj rozhovor, kde jste se právě bavili o těch vlasech a hodně, hodně to tam bylo krásně popsáno, vlastně, že to jsou opravdu ty antény a blablabla. Já jsem v té době se ještě barvila a měla jsem afinku a měla jsem, vypadala jsem trošku jinak, jo? A teďka najednou, vy jste to tam nějak rozebrala, možná, že to bylo v hovorech ze země, mám pocit, že jestli to nebylo možné. To bylo dobrý, že jste tam mluvili hodně konkrétně třeba i o tom vlastně, jak ženy, co nosí afinku, že si vlastně zakrývají tu šišinku, jo, a teďka kam ty šinka, takže podívej se na mě, jak já jsem, jo, teďka dokonala. Je šinka uprostřed, ale na správné hemisféře. Jo. Vlasy jsou úplně přírodní, úplně. A jsem se tě chtěla zeptat, no, že jsem si říkala, to vypadá jako přírodní vlasy. Já jsem nenechala barvu, takže toto už jsou krásné moje šediny. No, a ta synchronicita je v tom, že jak jsem si poslechla tebe v tom rozhovoru, tak jsem přišla k mojí kadeřnici a teď jsem mi o tom vyprávěla, o tom, co všechno. Říkám, ty jsi vlastně s tím, co takový mák, jo, prostě. Ty se nám staráš o ty vlasy, o ty naše antény, ne, to je, teď se mi to, a ono, ježiš, to je tak krásný, ne, když se tak uvědomím, co vlastně to moje povolání a to. A teď jsme se bavili o těch šedivých vlasech a ona říká, no a tak nechceš to zkusit? A já říkám, no a to už jsi druhá, jako co tak poslední dobou, jako něco takového, jako... A říká, jedna moje kamarádka nebo kdo se nechala obarvit naše divo, ne teda obarvit, nechala si svoje a úplně se cítí líp. A já, ježiš, a jak já bych se asi tak cítila vlastně, jako jsem vůbec nevěděla. A nechala jsem to teda plynout a od toho dne, co jsem u ní byla, už jsem u ní nebyla. Takže ona si mě takhle vlastně jako, jo, ona mi vymluvila, aby už k ní nechodila na tu barvu. Jo, že už teda jako si to mám nechat, jo. A teďka já už si to teda nechávám. Akorát to budu potřebovat trošku zastřihnout. No, ale to si právě, no, to si právě takhle dopřávám, že i když máme jako přírodní vlasy, oni, hele, zrovna včera jsem se na ně dívala na sluníčku, jo. Mně jsou tady úplně rezaví. Víš, takže podle typologie bys řekla, to nemůže být studený typ, jo. Tady jsem stříbrná, tady v těch vlasech, když to vyčešu, když je rozpustím, tak to vůbec není vidět. Jo, tak jsem taková prostě popelavě plavá blond, odborně řečeno. A já si to nesmírně užívám právě, jo, s tou kadeřnicí, že když jsem teda v Pardubicích, tak se jí tam vždycky někde vnutím, jo, buď teda na to zastřižení, když je to potřeba, ale i na mytí. Já si to tak užiju, jako když můžu jít jenom na mytí a vyfoukání, jo, že to nemusím prostě dělat sama, že si to můžu jako užít. A vždycky si vzpomenu na ty dámy z té první republiky, jak prostě to ne, jako si doma nemyli hlavou, prostě chodili k té kadeřnici, rozumíš? Tak si říkám, ty, já jsem jak ta dáma z té první republiky, jdu si nechat umýt hlavu. Ale to je krásný, nechat o sebe pečovat, jako to je, no. Já to taky miluju právě, vždycky ještě ta masáž, jo, u toho, jo, to tě mě vždycky úplně probudí, úplně, a to ještě 5 minut, ale ne, už je další zákazník. No, ne, takže ale... právě i ty kadeřnice, které se takhle jako proberou, jako třeba mám já tu Renatu Jarolimovou v Pardubicích, tak ta je fakt geniální v tomhle, že to má jako rozumově i tak jako intuitivně nastavený, že chce pracovat s těma ženama, který se chtějí vrátit k té vlastní barvě vlasů, ale pokud tam má někde nějaký zásek, že to ještě nedá, tak ošetří i je, jo, že tak, jak to potřebujou, ale nikdo z ní, od ní neodejde s nepřirozenou barvou vlasů. To se zařekla, že dělat nebude. Takže z jejího salonu prostě neodejde někdo fialovej, modrej, zelenej, červenej. Prostě to tam ani nemá, ty barvy. No já jsem vždycky přemýšlela, jestli je lepší kadeřnice, která má vlastní jako kdyby názor a typ a v podstatě se jí můžeš svěřit, anebo je lepší kadeřnice, která opravdu do puntíku splní to, co si přeješ. Protože někdy to, co si přeješ, může být úplná hovadina. Já jsem to tak měla hodněkrát, že jsem prostě... viděla nějakou fotku někoho, kde se mě někdo tak a teď, ale já jsem nevěděla, že to je nepraktický pro mě ty vlasy, že jo? Mě to tak ostříhají, tak já tak ale nebudu vypadat, jak ta paní na té fotce. No ale a to se nařadila dobré téma, ano, kadeřnice by měla být opravdu naciťovačka, jo, ta by měla fakt cítit, co tomu člověku jde nebo nejde a jaký to bude, až to bude. Jo, jestli to bude lehce upravitelný, nebo jestli to bude prostě špatně upravitelný. A takový účes by nikdy neměla vyrobit. Jo, měla by si opravdu stát na svým a vysvětlit to té ženě, jaký to bude, až by teda realizovala ten její sen. A to jsi mi připomněla taky jednu věc, kterou jsem chtěla říct, že my si často vybíráme řešení, které je pro nás nejvýhodnější, ale ne nejlepší.
Jo, a to je to právě, a to taky bylo v nějaký moudré knize, že to, co je pro nás nejlepší, ví jenom ten Bůh. Jo. Každý si to můžeme pojmenovat, jak jako sami chceme, ale když si zrevidujeme, po čem toužíme, když už jsme dneska teda měli to téma po těch touhách a splněných snech, tak jestli opravdu netoužím po tom, co je pro mě nejvýhodnější. Jo, já jsem si to fakt ověřila nesčetněkrát, že málo kdy jsem se trefila do toho, co je pro mě nejlepší v tom životě. A až ta realita ti to ukáže teprve, co je pro tebe nejlepší, jo? Ne to nejvýhodnější. No já nevím, jestli jako to tak je, nebo to tak cítím jenom já, ale v podstatě čím jsem starší, tak tím jako výhodnější věci si přeju pro mě. Jako, jo, že... zrajeme. A to stříbro v těch vlasech přidáš tu moudrost, že? To napojení. Na antény, ano, přesně, napojení do vesmíru. Ano. Hele, zrovna včera mi poslal můj drahý článek o vlasech, zase o symbolice vlasů, velmi zajímavý, myslím, to je nějaký překlad, tak to trošku zpracuju a určitě to dám ven, že tam bylo zase tolik jako moudrosti v tom, jo. Že to je i včetně barvení vlasů a líčení a všeho, kam, tyjo, to je síla neskutečná všechno. Ale tím jako nechci taky říct, jenom abych tady ženy se nehroutily z toho, že si nemáme o sebe nějak jako starat a nemáme se krášlit. Já se taky trošku jako přikrášlím do té kamery, ale není to o tom, že už by to byla závislost. Jakmile je tam nějaká závislost, jako že si řeknu, že bez líčení nemůžu ani k popelnici, no tak to je hotovo, že jo? Tam s tím je potřeba pracovat a ono je úplně jedno, jako na čem jsme závislí. Jestli na líčení, na barvení vlasů, na sexu, na jídle, na partnerovi, to je úplně fuk. Furt je to závislost. A skvělá otázka, jak zjistit, jestli jsme závislí, ale to mě nadchlo teda v jednom pořadu o alkoholicích. Zrovna to bylo v archivu České televize kdysi dávno. Si pamatuju, že jsem si to pouštěla při žehlení. A tam právě říkal ten lékař, že tam měl mladou maminku, která má miminko a večer žehlí ty plínky a u toho si dá dvojku červenýho. A říká, jako, že si je jistá, že není závislá. A on jí řekl, tak si teď zkuste představit, že už nikdy si nedáte tu sklenku červeného. A ona se tam úplně zhroutila. Už nikdy je strašně fatální totiž, že? A o tom to je, jo, že tady jako trošku jako obejdeme ten mozek. Jo, a ono to spustí všechny ty programky. Hele, vem si jenom, když byla móda živýho jídla. Jo, raw strava, jo, jenom prostě nevařený živý jídlo, tak největší panika, jakou si mohla zažít v tu chvíli, jako když to přišlo, ta vlna, jo, tak byla právě ta představa, že už si nikdy nedáš vařený teplý jídlo. To si nevěděla, co to dělalo v těle, jaká to byla panika. A takhle to je úplně ze všem, jo. Jakmile tam je na čemkoliv nějaká závislost, no tak jako logicky nás to svazuje. A já jsem se přistihla při tom už kdysi v dětství, že mě děsně jako vadilo, když byl někdo na něčem závislý. Jo, že, a bylo to jedno, jestli to bylo kouření, u nás se hodně kouřilo v rodině, popíjel se ten alkohol, že jo, jídlo, to bylo velký téma závislostní. A mě to strašně vadilo, vždycky mě to vadilo. Jako od útlýho dětství mě to hrozně vadilo, všechny tyhle ty závislosti. A jak se to projevovalo, to vadění, jako, že jsi to cítila v sobě nebo i nějak jako navenek? No, ale úplně jako odpor jsem k tomu měla, jako, jo, že jsem to nechápala, jak můžou ty lidi na tom být závislí. No až jsem si vypěstovala závislost na jídle, jo, ale tam se projevily zase ty rodové programy hodně, ale naštěstí to teda nedopadlo tak, jako, že bych měla nějakou bulimii nebo nějakou tu velkou poruchu, že jsem si to sama jako zpracovala. Jo, to bylo jako výborný. Ale vadilo mi to vždycky a do dneška to cítím takovej zásek, že se musím hodně hlídat, aby mi to neulítlo až prostě do té obrovské negace, když vnímám závislost někoho na něčem. Nebo na někom, to je jedno. Jo. Ale zřejmě prostě jsem si to potom analyzovala sama u sebe, že tam cítím prostě tu nesvobodu v tom. Rozumím, že, že to musí mít tenhle řád, abych prostě měla tohleto. Jo, takový vtipný příklad jsem jednou zažila, že paní říká, no my už se tady nemůžeme zdržet, ona běží seriál, my musíme domů. Já to jsem v tu chvíli říká, ty vado, až tak, že by jo. Víš, že to člověku ani nedojde, jako na čem všem prostě můžeme být závislí.
Takže i takhle to jako může být. Tak mě tady právě si mě moc líbil ten lékař, takže tuhle tu techniku docela ráda používám i třeba s klientkama, že zavřít si ty oči a představit si, že to jako na čem lpím, že už to nikdy nebudu mít. No je to krutý. No a pokud tam zůstane jako klid, tak je vyřešeno, pokud tam vznikne panika, je to závislost. No já tak jako zvědomuju si hodně panik teďka. Asi hodně věcí ještě jako dělá závislou. A zrovna na to téma tady mám ještě jeden krásný dotaz. Věra Blažejovská. Jaký je rozdíl mezi závislostí a upevňováním návyku nebo něčeho, když to dělám 21 dní, abych si zafixovala danou věc? Ano, to je krásná otázka. To je nádherný. No. Tam samozřejmě záleží, o co jde. Jako logicky teda vycházím z toho, že když si dělám nový návyk, tak by to měl být pozitivní návyk, že to je ta technika těch 21 dní, kde se to přepisuje, že jo, v mozku a ukládá se to. Ona zase se tam vedou ty diskuze, že by se to ještě další určitý cykly těch dnů mělo opakovat, že to nestačí jenom ten přepis, ale aby se to celý změnilo, tak je ten cyklus jako delší než těch 21 dní, ale ta 21 je magická, jo, to je jako bez diskuzí. Dokonce jsem někde slyšela, teď nevím, od koho to bylo, že 21 stvořila celý vesmír, že to je vlastně číslo jako vesmíru. No. To mě to mělo hodně. Ne, o té jsem to neslyšela, já jsem to slyšela 42. No, 21, no. A, no tak ono to je těch 42, že jo? Tak, no to je vlastně, no. No a takže vycházím teda z toho, že by to měl být nějaký pozitivní návyk a teď bych si revidovala právě, jestli to je pro mě to nejlepší anebo to nejvýhodnější a co tím vlastně chci měnit, tím novým návykem. Jo, jestli k tomu starému návyku, jestli tam je nějaký odpor, jestli si tím třeba ubližuju, tím starým návykem a proto potřebuju ten nový návyk. Ale nikdy by z toho neměla vzniknout závislost. Jo, mám krásný příklad mojí známý, která byla závislá na jídle, ale vůbec to na ní nebylo vidět. Fakt byla štíhlunká, vysoká, jo, 34 velikost, prostě jo, krásná kočka. Až by mohla klidně přibrat za mě teda, jo, že by to nemuselo být až tak jako úplně ultra štíhlý, tak ona, aby si zbavila návyku na jídle, tak začala cvičit a zjistila, že je závislá na cvičení. Takže přišla z jedné závislosti do druhé závislosti. Takže fakt je dobrý se na to podívat jako víc do té hloubky a klást si ty otázky. Jaký by to bylo, kdyby to nikdy nebylo? Jako dokážu z toho být? A co mě u toho drží? Jo? A je fakt jedno úplně, co to je. A samozřejmě upevňování nových návyků je fajn, když vidím, že mě starý programy a starý návyky drtějí život, jo? Že si ho fakt kazím tím. A kazím si tím třeba i zdraví, že jo, nebo vztahy. A vnímám, už to vidím, jako že tam ten návyk špatný jako mám. No tak je logický, že zvolím nějaký novej a budu ho teda upevňovat. Jo. A že tohle funguje, to teda fakt funguje. To jako zase můžu i na svém životě potvrdit, že to skutečně funguje. A je dobrý teda začínat, jak říkají odborníci, s malýma věcma. Fakt s malinkýma věc, nechtí to všechno najednou, že já jsem si takhle zkazila půlku života tlakem sama na sebe. Jo, a taky bylo vtipný, že teď to třeba už není vidět, tady mi rostou vlásky, jo, ale já jsem měla fakt obrovský kouty a když jsem studovala tu symboliku těch vlasů, tak to bylo vtipný, jakože v té jedné knize psali, tlačíte sami sebe do kouta? A tím pádem no, ale je to víc, jo. Když tlačím sama sebe, jako tlačím na sebe, zatlačuju se do kouta, no tak to chci i po druhej, že jo. Takže tam je pořád takový jako obrovský tlak a tyhle ty kouty o tom jako hodně vypovídají, jo. Takže zase se na to podívat z tohohle a hlavně si ze všeho dělat jako kdyby radost. Já se snažím vždycky tím ženám vysvětlovat, který ke mně přijdou, aby to byla hra. Jo, to, že my tam rozebereme těžké věci, že fakt prošli peklem v tom životě, že se jim děje to a to. A teď se snažíme najít nějaký nový návyk, tak ale aby to byla fakt hra. Že když se mi to 2 dny za sebou povede a 3. den nepovede, tak se z toho nezhroutí ten svět. Jo, ale potřebuju se ocenit za to, že už se mi to 2x povedlo. Jo. A fakt to může začínat malinkýma věcma. Já jsem třeba na sebe byla tak tvrdá, že jsem byla přesvědčená, že jsem úplně k ničemu a že nejsem schopná žádný nový návyk do toho života dát. Až mě právě ten mladý kamarád mi řekl, tak si to sepiš. Co si všechno vlastně změnila za posledních třeba 5 let? Jo. Hele, já jsem se nestačila sama sobě divit, co jsem všechno změnila. Ale dokud jsem si to nenapsala,
tak jsem měla pocit, že jsem úplně k ničemu. A to byly drobnosti, jakože ráno se probudíš, nevyskočíš hned z postele, protáhneš se, podíváš se dovnitř, co se ti zdálo, ukotvíš si třeba ten sen, lehce si ho jenom projdeš, jaký tam byly pocity, zapíšeš si to třeba. Jo, pak si protáhneš to tělo, zatočíš si je kotníčkama, protáhneš si nohy, paty dopředu, prstíčky, jo, na hlas si prostě dáš nějaký hlasitý projev a pak teprve prostě pomalu vstáváš. Jo. Pak si třeba jdeš, já nevím, můj nový návyk bylo, že třeba jsem zjistila, že je velmi prospěšný oškrabat si jazyk, tak jsem se naučila oškrabat si jazyk. To dělá, to už dělám, 30 let to dělám už, jo. Kartáčku na zubinu, čím si oškrabeš? Ona dokonce někde v té staré Číně, jako na to byly nějaký udělátka bambusový, takový škrabátka, ale to tady tenkrát nebylo, že jo, tak já jsem to škrabala lžičkou, jenom nesměla být moc ostrá ta hrana, jo, musí být opravdu taková ta lepší lžička, protože jak všechno dělám pořádně, tak jsem si občas jako sedřela i ty chuťový pohárky, že jsem zabrala pořádně. A tam je taky dobrý, že se podíváš na ten, na třeba ten dávicí reflex, jo, jestli ho jsi schopná ovládnout, že jsou dny, kdy ho ovládneš a pak jsou dny, kdy to prostě neovládneš. A jenom se přiblížíš tou lžičkou a už je zle. No a teď se dá koupit z drogošce za 20 výborná škrabka na jazyk. Vřele a k čemu to teda je to škrabání jazyka? To si seškrabáváš něco jako starý? Seškrabáváš usazeniny v těle. To je stejný, jako když se ti dělají třeba na patách, na chodidlech usazeniny. Tak oni si dělají na tom jazyku, že to třeba diagnostici to nemají rádi, že když jdeš třeba na diagnostiku, tak si nesmíš škrabat předem jazyk, aby bylo vidět právě, jaký tam máš povlak, jaká je barva toho jazyka, že tam je rychlá diagnostika, že jo, z jazyka. No, takže když když to zažiješ poprvé, že si ráno oškrabeš nalačno jako první věc, kterou uděláš, teda, že si oškrabeš ten jazyk, tak se jednak podívat, co se všechno seškráblo. Když třeba máš den, kdy jíš jako v souladu se svým tělem, tak tam není skoro nic. A když prasíš a smícháš prostě něco s něčím, co dohromady vůbec nešlo, nebo nenecháš to tělo dostatečně vytrávit, nebo prostě cokoliv jiného, tak ráno, pane, škrabeš třikrát a furt je škrabka plná. To je zajímavý. Ale ten pocit, to máš, já jsem to začala taky dělat, protože tam psali, že když to budeš pravidelně dělat, tak zhubneš. Jo? Já jsem tenkrát vážila si troufnu tvrdě nějakých 55 kilo možná před těma 30 lety a měla jsem pocit, že jsem strašně tlustá, že jo? Takový vtipnej den, to zná spousta žen a říkáme si, co bychom za to dali dneska, že? Tak ale fakt ten pocit, když to jako oškrabala, tak já jsem fakt měla pocit, že jsem jako lehčí. Mm-hmm. A přesně na tom nánosu, na té škrabce, vždycky poznám, jak to bylo ten den předem, jak to tělo zpracovalo, to jídlo, anebo jestli z toho je hodně odpadu teda a jestli to, mu to dělalo, či nedělalo dobře. Tak to je třeba jeden z návyků. Hele, DM-ko, škrabka na jazyk, v několika barvách jí tam má, stojí asi 25 korun. Super. A ještě nějaký rituál používáš teda? Tak jsem používala rituál, ještě to bylo snad ještě dávno před revolucí za komunismu, jsem ke mně dostala cyklostylovaná kniha Marie Treben, ty bylinkářky. A tam bylo neuvěřitelné množství jako rad různých, víš, co jako můžeš. A jedna z těch rad právě bylo, i to škrabání jazyka tam bylo. A byla tam jedna rada olejového výplachu rtů, teda rtů, jako pusy. A já jsem takový blázen, jako že když si objevím něco nového, tak já to chci hned dělat. Jo? Dneska jsme si zrovna s kamarádkou psali, bože, dej mi trpělivost, ale hned. Jo? A nepřestávej s tím prostě. Takže já, když se dozvím něco nového, co by pro mě mohlo být dobrý, tak já do toho jdu hned a někdy bez rozmyslu, jo, takže někdy jako to chce zbrzdit trošku. Ale tohle třeba byl jeden z výborných návyků a teď jsem ho oprášila po dlouhé době, že jsem v únoru měla takovou jako nepříjemnou nějakou chřipkózu. To se mi dlouho nestalo, takový stav, ale uvědomila jsem si, že jsem strašně chtěla norovat. Vůbec se mi nechtělo vylíst z postele v zimě. Vůbec prostě. No tak a můj drahý říkal, hele, ale v posteli jsou jenom nemocní lidi, no, do 14 dnů to bylo.
A to nechci říct, že by to na mě přivolal, jo? Ale fakt jsem si to vědomě prožívala, ten stav. A když jsem přestala kašlat, teda, protože to, když kašleš, tak to nejde dělat, tak jsem teda oprášila tuhle tu techniku, protože ono v té ústní dutině se přes noc nahromadí spousta bakterií, že jo? Všech toho vlastně odpadu z toho těla, jo? Včetně toho jazyka. A dásně zuby, že jo, záleží na tom ještě, jak si kdo čistí zuby, jak je večer důslednej, takže tam se to jako ráno všechno jako nahromadí. A tohle to je prastará technika, která se používá prostě nevím jak dlouho, ale je fakt prastará. A to je, že vezmeš olej, jedlý olej a dáš si ho do pusy. Mně teda vychází tak 2 lžíce polívkový. Jedna mi je málo a 3 už jsou mi moc. Jo? Tak když dám ty 2 polívkový lžíce, a normálně převaluješ ten olej, mezi zubama ho cedíš a převaluješ ho v puse. Nesmíš ho spolknout, protože on na sebe nabaluje všechny ty toxické látky v té puse. Takže správný by teda za mě ten postup, jsem přemýšlela, jaký ten postup je nejlepší. Tak ráno oškrabat jazyk, udělat tenhle ten rituál s tím olejem a to by se mělo dělat až 20 minut. Jo. Hlava ti řekne, na to nemáš čas. No já jsem pak zjistila, že mám úplně v pohodě na to čas, když si to přehodím, ty rytmy, jako co máš, jako takový ty návyky ranní, že jo. Tak si oškrabu jazyk, dám si do pusy ten olej a pak dělám teprve všechno ostatní, že jo. A s olejem v puse můžeš dělat plno věcí, že jo. No právě, ještě nemluvíš, to je výborný, ne, to je jako chlapi jsou v pohodě, ne, že žena neštěvá poradu. Cedí prostě olej. No a když teda ještě pracuješ s eterickýma olejema, to mě taky nadchlo, že vlastně k tomu můžeš přidat do toho oleje, že můžeš přidat ještě nějaký eterický olej, když řešíš nějaký zdravotní problém, nebo kdo má třeba špatný dásně, že jo, nějaký ty chronický záněty, paradentózu, tak může přidat nějakou směs, třeba Bevit má, že jo, dent, krásnou směs na zuby, tak hned jsem si to tam jako kapala, testovala, hele, takový kadidlo, hned po rádu, jako ono se tomu říká pluming, jo? Že prostě tam převaluješ ten olej, tak když si do toho kápneš, tak to je jako něco, to se dějou jako fakt věci. Jo? A když si vezme, že ústní dutina je v hlavě a všechno, co je v hlavě, souvisí rovnou s mozkem, jo? Takže ono to pracuje jako na všech možných rovinách. No, ideálně by bylo aspoň 10 minut, značka ideál je 20. Pak se to musí pečlivě teda vyplivnout a já teda to vyplachuju potom tu pusu teplou vodou. Jo? Mm-hmm. A ještě třeba to trošku přeleštím tím kartáčkem a pak teprve piju. Protože když se nejdřív napiješ a pak jdeš dělat pluming, tak vlastně spláchneš ty toxiny, že jo, do toho těla. Do žaludku. Takže to je další z takových jako technik, která se dá použít. U toho si třeba můžeš zacvičit ten ranní čikung, nějaký pár jednoduchých cviků. Já jsem teď zrovna po dlouhé době něco sdílela na Facebook, že na mě pořád bliká jeden takovejhle šikmovoký týpek, jak cvičí vždycky někde venku a oni ty cviky vypadají děsně jednoduše. A on vždycky furt na mě bliká, ty reely krátký. A to je taky jasný znamení, že máš zvednout ten zadek, ne, od toho počítače a jít si zacvičit. Tak jsem to začala praktikovat a dala jsem si závazek, že když na mě blikne, tak jdu s ním cvičit. Jo. To je naprosto neskutečný, jako jak jednoduchý drobný cviky, no on teda má i náročný, ne, že by měl jenom ty drobný, ale i ty drobný cviky, které třeba zvládnu já jako netrénovaný člověk, co dělají s tím tělem. Jo. Jo, že třeba 2 dny si zacvičíš ráno v 4 hoďky, a třetí den úplně cítíš každý sval, každý úpon, jak to v tom těle pracuje. Protože ty energetické cvičení, oni jsou fyzický a zároveň energetický, že to zprůchodňuje dráhy energetické v těle, tak to má úplně jiný dopad, než když třeba jenom posiluješ. Jo. No to mě, mám pocit, moje sestra řekla, že byla taková technika, to mě zaujalo, že vlastně si dáš ruce nahoru, celá se napneš a v podstatě jenom kroužíš těma rukama nahoře. Jo, jenom těma rukama takhle. Ano, a třeba 30krát na jednu a 30krát na druhou a normálně fakt mě úplně bolelo celé tělo z toho, jo? Jo, a vypadá to jednoduše. Si stoupneš jako rovně a zakroužíš se doleva, doprava, narovnaný ruce, jakože no. Jsem teda říkala, to není ani možný, jak tohle může člověka takhle unavit. Takhle jednoduchý cvik.
A ještě když si spojíš třeba ruce a uděláš si ten kruh jako nad hlavou a točíš jako potom kolem Ano. celého těla, i třeba do předklonu, tak to je ještě jako větší síla. Ale je pravda, že jak my hodně sedíme a podle odborníků jsme, tělo je konstruované na 20 minut sezení denně. To je šílený, jako jo. Tak já jsem se fakt už naučila už dávno, protože to tělo začalo kolabovat samozřejmě, jo, že tě bolí páteř, kříži za krkem, tak jsem se začala protahovat, jo, jenomže fakt se vytahovat nahoru. No a pak jsem viděla od Ksanibaty jeden cvik, který se jmenuje ruce nahoru právě, jo, že dáš nohy k sobě, ruce jako takhle sepneš a vytáhneš je úplně do nebe, že máš ty jamky tady u uší. Hele, když jsem to udělala, máš v tom vydržet 2 až 4 minuty bezbolestně, když je to tělo v kondici. Jo? Když nejsou slepený ty fasciální sítě, zkrácený svaly, vazy, šlachy a tak. Hele, já tam vydržela snad 10 vteřin a myslela jsem si, že umřu. Jako. To tělo bylo v 1/3, což znamená slepený fasciální sítě. Že jo? No a dneska to dělám třeba 20krát za den. Klidně čekám na výtah, šup, ve výtahu, šup. Víš, že všechny tyhle ty drobonké věci, že využiješ každou chvilku, vaří se ti voda na čaj. Jo, a máš třeba chuť, zůstaneš tam stát a čumíš do blba, tak v tu chvíli si vždycky vzpomenu, říkám, aha, tak jako jdeme něco udělat. Víš, Hele, takový drobné já se věci. zastahuju pánevní dno na zastávce. S tím musím teda hodně jako začít pracovat, protože ten věk a to břicho, jak si to sesedá všechno, tak je fakt potřeba s tím začít něco jako důsledněji dělat a dřív, že jo, než až dostane nějaký problém. No. Takže fakt někdy stačí málo, že toho nemusí být jako moc a my někdy máme tu tendenci jako začít trhat ty rekordy a pak nás to odradí, že jo, a neděláme pak nic. Jo. To taky znám velmi dobře. No, ale fakt i nějaká krátká sestava tady z toho Qigongu, Qineng Qigong třeba pro mě úplně fantastická sestava, kterou jsem přinesla Dáša Kocůrková, tak to mně přišlo jako úplně jako fascinující záležitost. No, to je taková jako, člověk by řekl jednoduchá věc, za 20 minut to máš odcvičený, ale máš prostě celé to tělo maká. Ale cítíš i tu energii v tom těle, jak to začne téct. Jo, není to jenom o tom, o té fyzické stránce, ale i o té energetické stránce. Že třeba tady u toho cvičení jsem poprvé jako vnímala, jak mě začalo bolet bod na bříšku pod prstama na levý noze. Ale to si měla normálně pocit, jako když tam máš kuličku. Ještě tam tlačí kulička prostě. Fakt to jako bolelo. A i ženy, které nikdy takovéhle cvičení necvičily, tak všechny mi hlásily, když si to se mnou šly zacvičit, že je bolí ta noha tam pod tím bříškem. Já jsem třeba jednu dobu na to nemohla vůbec došlápnout a to je ledvinový bod. No a Ono je ty to tak ledviny, nebojíš na všechno. no jasně, a ledviny, že jo, párový orgán, když je párový orgán, no, tak je to o partnerství, že? Ty ledviny. Takže tam se to projevovalo úplně neskutečným způsobem, jako všechno. Jo, a vždycky, když to začne někde bolet, no tak je tam nějaká zátka. A to se jako potom tou energií může krásně jako prorazit. Tak to mě teď jako baví, no, že když dáš si sobě nějaký takovejhle slib, tak potom sledovat tu hlavu, když řekne, ale dneska se mi jako vůbec nechce. Jo, a ten to vnitřní nastavení, jako ten moudrej rádce řekne, no ale ty jsi to slíbila, že když toho týpka uvidíš, tak to půjdeš zkusit. Aspoň jednou. A jít. 21krát, co jednou? No, občas mi nějaký cvik tady běží furt dokola, oni jsou to ty krátký, že jo, ty úseky. A některé ty cviky jsou teda neskutečný, no, to jako obdivuju fakt to tělo, co dokáže. No, to je Krása perfektní. no. Světlana, jsem úplně nadšená tady z toho dnešního povídání. Jako musím říct, že jsem se hodně zase od tebe jako kdyby nasála toho všeho, protože jsi úžasná osoba, co se týče tady té inspirace a toho životního krásného entuziasmu a toho, jak to bereš s nadhledem. I když je pravda, že jak se tady vlastně setkávám tady s těmi mými hosty, tak já bych to tak zhodnotila, že téměř každý z vás zažil něco, z čeho vlastně se musel dostat, aby se dostal tam, kde je. A potom ještě vlastně teď už jako téměř všichni razí návrat k jednoduchosti. Jako kdyby, když by si prošel člověk nejdřív nějakým traumatem nebo něčím těžkým, dejme tomu v začátku života nebo v něčím, nějakou zkouškou, pak třeba dejme tomu trošku prozřel a pak jako kdyby najednou už to bylo všechno jednodušší. Jo? Jakože jestli mi rozumíš, jak to myslím. Ano, Jo? ano. Takže
Ale tam si myslím, že to hodně souvisí i s tím věkem. Jo, ta moje generace, jo, ty 60. ročníky, že to mají taky jinak nastavený, než třeba teďko ty mladší. A to, co jsem si já teda vyzkoumala, tak opravdu se sem rodí lidi, kteří si sem přinášejí ty těžké příběhy a potřebují jít přes ty traumata, přes ty složitý věci. Jako kdyby zároveň, teď mě tam napadá jako úplně šílená myšlenka, jako kdyby jsme mohli tomu světu ukázat, že se to dá překonat. Víš, o čem já jsem mluvila, že se ráda dívám na ty příběhy lidský, tak vlastně i ten můj příběh je na román. Jo? To je jenom zlomek toho, co jsme si řekli. A že to může být inspirací pro druhý lidi. Jo? Že můžeš prostě to předat dál, že tímhle si prošel, to je jako když narkoman se z toho dostane a pak pracuje v advokacím centru. Jo? Nebo 10x rozvedený sexuolog a teď mu dojde, jako, co se děje, když to přeženu s těma příkladama. Takže a pak se tady rodí ale bytosti, který si tyhle těžké příběhy nezvolili. Ty tady mají úplně jiný úkol. Jsou prostě já ty teda moc neznám osobně, teda musím říct, že se setkávám s těma traumatama, jo, jako v tom životě, že si člověk musí čím projít, ale jak třeba, nevím, si třeba sleduješ někdy Jirku Ledvinku, jo. Ten má tak jednoduchý vlastně v podstatě takový jako názor, že vlastně je to všechno tak, jak si to uděláš, že to může být jednoduchý a nemusíš tam prožívat ty traumata, nemusíš, jo. Jenomže to může člověk říct, až už je jako zvědomělej, že jo. Může se tak někdo i narodit samozřejmě, že a může to mít všechno, ale já si malinko myslím, že prostě ono to toho člověka posílí zároveň, že jo. Že bez té zkušenosti vlastní nemůže být učitel. Jak může někdo něco vyprávět nebo někomu být inspirací, když si to sám nezažil. Jo, pokud by byl jenom teoretik, tak je to prostě trapný, že jo? No, ale teď si vám, že může být někdo teoretik ve smyslu šťastného života naplněného. Inspirátor, jo, to zas ano. Jo, že to tak jako může být. A já fakt pár takových bytostí znám, který se sem narodili a žijou ten jakoby krásný, mají krásný těla, krásný život a už jenom svítějí. Jo, to je krásný. Úkol je prostě přijít a svítit. Tak to se mi moc líbí, no. že to existuje. Že i tohle existuje a že třeba bychom třeba my mohli být ty průkopníci toho těžkého života, aby prostě ty ostatní už mohli to mít jednodušší. To by se mi líbilo. Taky. Světlana, pojďme ještě na závěr našeho povídání, už to budou skoro 2 hodinky. Pojďme ještě teda, no to je co, taky koukám na to teď. Pojďme si ještě tak jako říct, když jsme si teda povídali o těch touhách a jejich naplnění, takže tobě se v podstatě ty tvoje touhy naplnily? A nebo se ještě chystají naplnit? Ještě máš nějaký jako před sebou? Většina se mi asi splnila. Už se dostávám do toho stavu, kdy tam žádný velký touhy nejsou. Jenom třeba já miluju cestování, jako to fakt miluju, poznávat jako nový kultury a nový místa a šmejdit jako po tom světě a je mi vcelku jedno, jestli to je v Čechách nebo někde za hranicema, ale vnímám energeticky hranice, jakože jsou pro mě důležitý pro ten přechod a to myslím, že říkal Jarda Chvátal, že tělo fakt vnímá, když přechází státní hranice. A nejenom teda státní, ale ty státní nejvíc, jo? Že to fakt to tělo vnímá, i když třeba letíš v letadle, takže to jako vnímá. Takže to je pro mě třeba jako velká touha. A to si teda musím přiznat, že někdy v 50 mi docvaklo, že to, co si všechno chci vidět, že za ten život už nemůžu stihnout. Jo, že to už nepůjde. Ale můžeš to zkusit. Jo, ale přerovnala jsem si to v hlavě, že prostě uvidím to, co mám vidět a nazdar. Jo? Ale jenom si připustit, že to je možný. Jako když žiješ život, že nemáš třeba ani pořádný auto nebo nemáš ani ty peníze na to, aby si mohla někam vyrazit a pak se ti začne plnit to, že máš dobrý auto, máš peníze, nemusíš počítat, máš spoustu volna, můžeš prostě vyrazit kam chceš, tak najednou si prostě uvědomíš, jako že to jde a že ti vlastně stačí málo. Jo, že stačí popojet tady pár kilometrů, anebo když chceš dál, tak tady miluju Balkán, jo, tak jenom prostě odjet tam. Můj velký sen bylo právě sdílet s lidma to, co jsem zažila, nebo to, na co jsem přišla. A to se mi vlastně všechno splnilo. Takže to z toho jsem jako nadšená. I to cestování, že já jsem měla obrovský sen ukazovat lidem, co jsem kde objevila. No a nakonec děláme, že s kolegyněma cestu zpět k pramenům do toho chorvatského vnitrozemí, kde jsou prostě prameny, které tady člověk nikde jako neuvidí. No, že já to jsem to viděla u tebe na Facebooku, tam je to opravdu nádherný. Teda tam koupete v nějaké té nějakým tom jezírku nebo jezeře, nebo co to tam je? No, to jsou, ono to je jako jezero, ale je to prostě pramen, jo? Takže to má nějakých 8 stupňů
i v létě, že to nemá, není teplejší. Ten hlavní pramen má 120 metrů, ještě není dosažena úplně celá hloubka. Takže to je taková magie, že já jsem si taky vysnila, co tam všechno budeme dělat. Víš, jakože i takový ty drobný terapeutický věci vůbec, jako ta voda pracuje za nás. A už vlastně letos máme čtvrtý turnus. Tak to je prostě pro mě splněný sen. A když jsme měli ten první, tak to si pamatuju, jak dneska, když skončil ten první turnus, tak jsme měli dva za sebou, jo, že byl o to velký zájem ten první rok. A jdeme takhle s tou kamarádkou, s tou Mauou, šamankou vodní po schodech a já jí říkám, ty, ale to by byla jako pěkná tradice, viď? A ona mi říká, teď jsem na to myslela. Nás ani nenapadlo, že bychom to opakovali. Jo, víš, že jsme, to byl ten splněný sen, že jako jsme tam fakt to zažili a že ještě jednou to zažijeme ten druhý týden, my jsme byli jak malí děti, prostě úplně natěšený. A teď jako ta představa, že by se to každý rok mohlo opakovat. Víš, tak to je další prostě můj splněný sen. A jinak teda žádný, teď jako mě nenapadá, že bych měla nějaký super obří touhy, co bych se ještě chtěla splnit, ale věřím tomu, že mi ten život zase něco hezkého naservíruje. To je krásný. No paráda, já ti moc děkuju teda. Super. Světlano, určitě, pokud by to šlo se s tebou domluvit, že bychom ještě někdy se takhle potkali při nějakým živým vysílání za nějaký čas, až uplyne ta správná doba, až načerpáme obě zase spoustu nových novinek a informací a všeho, tak slibíš mi, že bychom se mohli ještě někdy takhle potkat spolu tady ve vysílání? Jako ráda. S vílou vždycky. Ježiš, to je krásný. Moc krát děkuju. Tak jo, a ještě na závěr, prosím, řekni tedy na sebe nějaký kontakt, jakože Světlana Čiberová, samozřejmě to je značka sama o sobě. Ale je stále elegraci. Ale ne, ale nějaký kontakt, jestli máš nějaké stránky, Facebook, nebo kde tě můžou lidi najít. Na Facebooku jsem, takže když zadáte moje jméno, jenom Světlana Čiberová, tak vyjedou všechny kontakty. Na Facebooku mám klasický profil, pak tam mám ještě stránku, jako na který teda nejsem úplně moc aktivní jako profi, tam občas tam něco dám. A pak tam mám tu svoji skupinu, tu Beviťáckou. Tak tam mám tyhle ty tři. A jinak mám stránky klasický www.svetlanaciberova.cz. Pořád mi někdo je chce jako měnit, opravovat, že to neodpovídá standardům, ale mám s nima dost starostí i tak. Teda. Ale občas, včera jsem se naučila, jak si tam budu moct dávat konečně obrázky, tak budou trošku lepší. Jo? A už se dají otevřít i na mobilu, tak snad to bude fungovat. Tak tam mě najdete. Ale jinak jako běžně ve vyhledávači najdete všechny kontakty. Mám pocit, že jsem někde, nevím, nemluvila si o tom už, to Světlanino sdílení, nebo jak se to jmenuje? Já jsem měla dvoje stránky právě, že jsem měla Světlanino sdílení a... To už není? Ne, to se spojilo dohromady, protože jsem vlastně platila dvoje stránky a pak vlastně přišla ta doba, já jsem na tom Světlanino sdílení měla ty kontroverzní témata, který ještě před těma lety, kdy já jsem si ty stránky dělala, se o nich moc nemluvilo, jako bylo chemtrails a všechny tyhle ty věci, jako takový ty podprahový informace a tak a manipulace, že co jsme měli taky vysílání s Avou, s modním průmyslem a tak. Takže to jsem tam všechno se snažila jako dávat a všechny ty odkazy, co se kde objevilo na YouTube, právě to tenkrát toho bylo málo, že jo, dneska to nemá cenu nějaký odkazy někam dávat, ale že tam, co jsem tam dávala a nemohla jsem, myslela jsem si, že to nemůžu mít na hlavních stránkách, protože to není jako, nejsou to oficiální témata. A když pak školíš, že jo, třeba ty banky, no tak to se tam jako, jsem měla pocit, že se to tam nehodí. No a dneska úplně hrdě, že jo, to může být všechno propojený. Takže dneska to mám spojený a jinak to Světlanino sdílení jsem vlastně použila jako název YouTube kanálu. Ano, tam jsem to viděla, myslím, jo, že jsem to nikdy právě zahlídla. Tam to je, no. Tak jo, vlastně to jsem ještě zapomněla, že ještě teda na YouTube mám ten účet, teda, taky pod plným jménem, teda normálně Světlana Čiberová. A pokud by si dávala někam, jak si říkala, že si teďka našla ten krásný článek nový, který teprve budeš zpracovávat, tak ten bude kde tedy k vidění? Ten dám určitě na Facebook. Určitě ho dám na Facebook, možná na tu pracovní stránku, no, na to Světlana Čiberová vizážistka. I když to slovo vizážistka, to potřebuji nutně zrušit. Protože to mate, jako trochu, jo. Ale tam to dám určitě. Máte to jenom ty, koho to má zmást. Ty, kdo mají vědět, to budou vědět. Tak.
Krásný. Tak já doufám, že jsem ti neskočila do posledního nějakého důležitého Ne, sdílení. to myslím, že by to bylo vyčerpávající. Mě překvapily ty 2 hodiny. Vůbec, já si myslím, že to tak krásně plynulo, mně to taky ani nepřišlo. Takže Světlanko, moc ti děkuju. Bylo to moc pěkný. Příští povídání uvidíme, na jaké téma. Touhy už jsme probrali, tak třeba dáme něco praktického zas. Ono něco vyplyne. Přesně, co vyplyne samo z událostí. Tak děkuji moc krát a měj se fajn. Ahoj. Co se děje, měj se krásně. Tak to byla Světlana Čiberová. Určitě si myslím, že jste si to dnešní vysílání užili podobně jako já, protože pro mě to bylo velice povzbuzující a poznášející. Zase jsem si posunula svoje vnímání určitým směrem, dozvěděla jsem se spoustu nových věcí, které určitě můžu zapraktikovat do svého života, podobně jako to dělám doteď. No a chtěla bych vám jenom říct, že pokud byste chtěli nás jakýmkoliv způsobem podpořit, tak budeme moc rádi. Tady na obrazovce teď v tuhle chvíli máte všechny potřebné kontakty a informace. Pokud byste chtěli nás podpořit, můžete nás sdílet, dát nám like, anebo třeba co vás napadne, my budeme jenom rádi. Takže vám přeji moc krásný den a zase brzy na viděnou a naslyšenou.